Dobrý den, já vás tady všechny vítám. Tady tak přirozeně stichl takový ten bzukot, tak si myslím, že je čas akorát začít. Já se jmenuji Klára Kocmanová, jsem předsedkyně stálé komise pro kontrolu odposlechů a je mi velkou ctí vás tady všechny přivítat. Já předtím, než řeknu cokoliv dalšího, tak vás jenom upozorním, že tento seminář je nahráván, takže tím, že tady zůstáváte, tak dáváte souhlas s tím, že budete tady nahráni. Vítám vás tady na semináři, jakou potřebujeme regulaci využívání metod rozpoznávání tváří ve veřejném prostoru, kterou tedy pořádáme pod záštitou naší sněmovní stálé komise pro kontrolu použití odposlechu, kterou většina lidí zná tedy pod pracovním názvem Velké ucho. Tato komise, které předsedám, má ale ve svém plném názvu, který jste jistě viděli na pozvánce, a také ve své pracovní náplni i kontrolu použití sledování osob. A to je vlastně podstata toho, o čem se tu dnes budeme bavit. Proto jsem velmi ráda, že jsme tenhle seminář mohli společně s organizací Juridicum Remedium uspořádat na půdě Poslanecké sněmovny a že zde také můžeme přivítat vážené panelistky a panelisty a všechny vás ostatní hosty. Jen velmi krátce na úvod, budeme se tu hodně bavit o biometrických údajích, a to jsou fyzické a fyziologické znaky chování, které umožňují jedinečnou identifikaci osoby. To znamená například otisky prstů, otisky dlaní, rozpoznávání obličeje, geometrii rukou, rozpoznání duhovky, rozpoznání sítnice, rytmus psaní, chůze, hlas a mnoho dalších údajů. Jsou to tedy naše osobní údaje, znaky, které určují, čím se lišíme a čím je každý z nás jedinečný. A jakkoliv rozumím tomu, že například plošný sběr těchto biometrických údajů kamerovým systémem může být velmi užitečným nástrojem, například na letištích, při chytání mezinárodně hledaných zločinců nebo při prevenci kriminality, tak je nutné se zároveň bavit o tom, že takové plošné sledování osob může velmi snadno nabourat osobní svobodu lidí a může být zneužito. A z toho důvodu považuji za nutné zahájit diskuzi o potřebné regulaci. A z toho důvodu jsme dneska tady. Já už to nebudu protahovat, protože tady máme řadu odborníků, kteří mají do této problematiky vhled. A děkuji za pozornost. Předám slovo panu Janu Vobořilovi z organizace Juridicum Remedium. A jenom vás poprosím, pokud by kdokoliv z vás chtěl mluvit, tak jelikož tento seminář, jak jsem zmiňovala, nahráváme, tak prosím, abyste přišli k jednomu z mikrofonů a zapli si ho. Děkuji. Tak já moc děkuji paní poslankyni Kocmanové za úvod, a nejen za úvod, ale i za to, že se velmi aktivně zapojila do příprav tohoto semináře, když jsme přišli s tou ideou, a rovněž tak tedy celé stálé komisi, že převzala záštitu nad touto akcí. Děkuji i kolegyním a kolegům z Juridicum Remedium za podíl na organizaci a v neposlední řadě pak organizaci Open Society Fund, která nás podpořila i finančně. Juridicum Remedium se problematice zpracování biometrických údajů věnuje už delší dobu. Zpracovali jsme i studii, která je dostupná na našich webových stránkách, která se věnuje právě využívání biometriky, zejména tedy metod rozpoznávání tváře ve veřejném prostoru. V poslední době samozřejmě s nasazením těchto nástrojů dochází k proměně sledování veřejného prostoru, k zásadní kvalitativní proměně, tedy nejen kvantitativní. Máme zde jakousi dystopickou vizi Číny, kde jsou nasazeny miliony kamer, které využívají metod rozpoznávání tváří a má to široký dopad na čínskou společnost, ale tyto metody se rozšiřují i v dalších státech. Dle našeho názoru je právě teď správná chvíle k tomu uspořádat tento seminář, protože, jak jistě všichni víte, v současné době na evropské úrovni probíhají jednak diskuze, jednak proces přijímání vlastně AI Actu, tedy aktu o umělé inteligenci, který se do značné míry věnuje právě i problematice zpracování biometrických údajů.
Je zde i celoevropská kampaň Reclaim Your Face, která naopak se snaží tedy zastavit vlastně rozšiřování těchto nástrojů ve veřejném prostoru a dosáhnout zákazu tedy využití biometriky, respektive metod rozpoznávání tváří. Jsou zde různé kauzy typu Clearview AI, což je vlastně databáze, taková pololegální, která nicméně byla i využívána bezpečnostními složkami různých evropských zemí, která vlastně čerpala data, zejména z veřejně dostupných zdrojů o biometrických charakteristikách lidí, jejichž obrázky jsou dostupné na internetu. Vedle té evropské úrovně se touto problematikou zabývají i jednotlivé národní státy. Můžu zmínit Německo, kde nová vláda vlastně deklarovala, že zabrání tomu, aby veřejný prostor byl sledován, aby zde tedy už nebylo možné dosáhnout jakési anonymity pohybu. V Itálii byla veliká kauza, která právě se dotýkala té zmíněné problematiky Clearview AI, kde místní vlastně regulátor udělil velmi vysokou pokutu za použití těchto metod a vedlo to tedy k jakési suspenzi dvouleté zákonné celého vlastně využívání těchto metod. Ve Francii zase jsou vlastně připravovány poměrně rozsáhlé biometrické systémy v souvislosti s přípravou dvou velkých sportovních akcí v roce 2023 a 2024, což bude mistrovství světa v rugby a letní olympijské hry. Ty metody rozpoznávání tváří, v praxi se s nimi setkáváme zejména na letištích, což je i příklad České republiky, kde ten systém biometrické identifikace funguje na letišti Václava Havla od roku 2018. Zejména v zahraničí, ale bylo zvažováno i u nás, jsou tyto systémy využívány na různých fotbalových stadionech k odhalování fotbalových výtržníků. Nicméně i v Evropě se můžeme setkat s poměrně jako velmi kontroverzními až možná tragikomickými způsoby využití těchto metod. Můžu zmínit například, že nedávno ve Skotsku byly využita biometrika rozpoznávání tváří při odbavování školáků, při výdeji obědů v několika školách, takže byť teda toto bylo nakonec zastaveno, tak je vidět, že i v Evropě nápady, jak tyto metody využívat, jsou často velmi, dle mého názoru, za hranou. Vedle účelů sledování zde můžeme mluvit o různých dalších funkcionalitách. Ono nemusí jít nakonec jenom o identifikaci nebo autentizaci konkrétních osob, ale ty metody mohou jít i dál, můžou sloužit například k rozpoznávání emocí, k rozpoznávání nějakých znaků, pokud jde o zdravotní stav a tak dále, takže toto může být budoucnost, kterou je potřeba mít na paměti, pokud dnes stanovujeme nějaká pravidla pro regulaci. Cílem tohoto semináře je jednak prodiskutovat specifická rizika, která jsou s metodami rozpoznávání tváří, zejména tedy ve veřejném prostoru, spojena, jaký dopad tyto nástroje mohou mít na základní lidská práva. No a zejména v té druhé části bychom se pak bavili i konkrétně o regulaci, jak k té regulaci přistoupit, jestli ta regulace má být více na té evropské úrovni nebo na té národní, jestli máme čekat na to, až se schválí AI Act a navazovat na něj, nebo jestli máme přijít s nějakou vlastní právní úpravou, která na té evropské nebude do značné míry závislá. Tak děkuji všem, že jste přišli a můžeme rovnou začít prvním panelem. Já bych předal zde moderování kolegovi Hinkovi Trojánkovi z naší organizace. Tak, dobrý den, já se teda Cedolku. Tak, já bych tady rád přivítal v prvním panelu Alžbětu Krauzovou, která je vědecká pracovnice na oddělení soukromého práva Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky, zároveň vedoucí projektu Centra pro výzkum inovací a kyberpráva. Pak bych tady přivítal pana Josefa Prokeše, místopředsedu Úřadu pro ochranu osobních údajů.
Pak je tady s námi plukovník David Fulka, náměstek policejního prezidenta pro lidské zdroje, informační a komunikační technologie a inovace. Dobrý den všem. A bohužel tady ještě není Martin Hlava z Celní správy České republiky, tak uvidíme, jestli dorazí. A začneme nicméně tady v tomto složení. Já teďka vlastně každého tady z panelistů poprosím o krátký úvodní příspěvek, nebo krátký podle toho, jak jsme se domluvili, a pak dám prostor i vám na případné dotazy a uvidíme, jak nám to časově vyjde, případně se budu doptávat, co by poučený laik i já. A začal bych tedy, poprosím tedy Alžběto vás o úvod. Tak, dobrý den všem, opoštěně tedy dobrý den. Mým úkolem dnes je, nebo to, co bych vám dnes chtěla říci, je vlastně představit vám možnosti biometriky a toho, jakým způsobem může být dodatečně využita, v jakém vlastně jsme nyní stádiu, jaká jsou případná rizika zpracování biometrických údajů a jaké jsou trendy v současné době, jakými se uživatelé a občané brání proti biometrickému sledování. V podstatě, jak už jsme si tady řekli, biometrické údaje jsou poměrně speciální kategorií osobních údajů. V podstatě jde o speciální kategorii, která pokud je zpracovávána, tak u uživatelů zvyšuje určité riziko zneužití nebo porušení jejich práv. Biometrika, která vlastně měří určité vlastnosti člověka, většinou jeho fyziologické, ale mohou to být i biologické nebo psychologické vlastnosti, které se různým způsobem projevují, v současné době představuje rostoucí trend v identifikaci. Setkáváme se s tím nejenom ve veřejném prostoru, ale neustále čím dál více používáme svá soukromá zařízení a vysíláme své osobní údaje, které jsou zpracovány do biometrických údajů čím dál tím více. U biometriky, co tam vlastně v současné době ve spojení s umělou inteligencí, přičemž ten termín používám tady velice obecně, ale umělá inteligence pomáhá v současné době biometrickým údajům k větší přesnosti. Abychom si vlastně udělali takové rozlišení, tak umělá inteligence, je to nadužívaný termín, ale bavme se spíše o strojovém učení, kdy existují techniky, které nám napomáhají zpřesňovat data, dopočítávat data a činit určitá obeznámená rozhodnutí automatizovaně. Takže strojové učení založené na datech nám ukázalo, že v oblasti biometriky, zejména v covidu, jsme schopni například rozeznávat osoby, i když mají roušky. Zejména v Číně byly vyvinuty systémy, které dokáží dopočítat polovinu obličeje a dokáží s vysokou přesností identifikovat člověka. To stejné je, i když používáme například sluneční brýle nebo specifický make-up, tak i v tuto chvíli vlastně systémy, které se naučí na velké množství dat, jsou schopny dopočítat a poměrně spolehlivě určit identitu člověka. Problémem u biometriky je to, že ve chvíli, kdy je ta identita kompromitována, ve chvíli, kdy někdo má ten biometrický vzorek, pak se ten uživatel nebo ten subjekt údajů stává velice zranitelným, protože biometriku není možné snadno změnit tak, jako například naše heslo nebo uživatelské jméno a podobně. Museli bychom mít skutečně nějakou velice speciální operaci obličeje, abychom tu biometriku změnili. Ještě bych ráda zmínila, že co se týče právě té umělé inteligence, tak ta nám dává velké možnosti právě v souvislosti s tou biometrikou, nejenom ve smyslu identifikace, kdy máme systémy, které máme naučené, ale máme systémy, které se mohou i učit v reálném čase, kde vlastně vzniká větší riziko v těch datových sadách a při tom rozhodovacím procesu, ale máme systémy, které, jak už tady bylo řečeno, mohou dovolit
dovozovat další informace, což může být velice nebezpečné. Na Ústavu státu a práva jsme dělali před několika lety rozbor na základě biomarkerů, co všechno dalšího je možné zjistit na základě biometrických údajů. Například, a což mě šokovalo, z vašeho prstu je možné zjistit, jestli nemáte náhodou vadu srdce. A to prosvětlováním malých kapilár a monitorováním pulzování vašeho srdce. Co se dá zjistit z obličeje, má ještě mnohem větší vypovídací hodnotu. Nebavíme se tady jenom o etnickém původu, ale bavíme se tady například o zdraví a bavíme se tady o emocích. V současné době jsou už i soukromé firmy, zejména v USA, nasazují systémy umělé inteligence například při monitorování rozhovorů s bankou. Ve chvíli, kdy vy tam zatelefonujete, tak nejenom, že dochází k rozpoznávání vašeho hlasu a k vaší identifikaci, ale dochází i k rozpoznávání emocí, například úrovně stresu, a banky mají systémy, kdy na základě toho hodnocení, vlastně profilování podle GDPR, se snaží odhalovat určité podvody, nebo se snaží identifikovat, jestli jste jako zákazník naštvaný, jestli chcete odejít od té firmy nebo od té banky, jestli chcete změnit poskytovatele, a potom ty stejné systémy vám mohou doporučit jako operátorovi, jak s danou osobou mluvit, jakým způsobem jí manipulovat a přesvědčit jí, aby zůstala u tohoto poskytovatele. Ty emoce mohou mít nejrůznější vypovídací hodnotu, když se zaměříme například na oči, můžeme zjistit, v jakém emocionálním stavu se člověk nachází, jestli například pociťuje určité vzrušení nebo strach. S emocí z obličeje samozřejmě můžeme dovodit, jak se daný člověk cítí, a potom na něj můžeme působit určitým jiným způsobem. Často se také o rozpoznávání emocí hovoří v souvislosti s predictive policing, tedy s rozpoznáváním, zda je někdo v nějakém rozrušeném stavu, zda má větší pravděpodobnost spáchání trestného činu a podobně. To jsou samozřejmě otázky, které mají velké praktické dopady a už se řeší na úrovni například Interpolu a Unicry, což je Institut pro trestní, United Nations Institute for Criminal Law. Co se týče vlastně těchto systémů, které dokáží získávat ty další hodnoty a rozpoznávat obličeje, tak zde je několik rizik, na které bych ráda upozornila. Prvním z nich je informační asymetrie, kdy vlastně každý subjekt údajů neustále o sobě vysílá informace. My nemůžeme skrýt, jak vypadáme, nebo můžeme, samozřejmě vezmeme si šátek, brýle a podobně, ale není to něco, co bychom v našem kulturním prostoru chtěli neustále dělat a neustále se skrývat. Ta informační asymetrie v podstatě dává té druhé straně, která sleduje ten subjekt údajů, velkou moc závislosti na tom, jaké používá algoritmy, jaké cíle si stanoví, jak přesné senzory používá a jaké datové sady využila předtím, než natrénovala ten systém. Přičemž ten subjekt často nemusí vědět, že je sledován, a nemá vlastně téměř žádné nástroje k tomu ten systém ovlivnit a bránit se tak informační asymetrii. Proto je o to víc je nutná prodiskutovat novou legislativu nebo prodiskutovat možnosti stávající, případně její limity, stávající regulace. Dalším rizikem je samozřejmě zneužití těchto údajů, a to ať na mocenské úrovni, kdy a teď budu mluvit teoreticky, nebo máme tady příklady v zemích, jako je Čína a v současné době také Indie, kdy v podstatě už se ozývají hlasy, že dochází ke zneužívání, mocenskému zneužívání informací, sledování a vlastně ovlivňování celé společnosti, ale může docházet i k individuálnímu zneužití v tom smyslu, že když dojde k nějakému pochybení na individuální úrovni a někdo se zaměří na určitého člověka
a dejme tomu pomocí kamer o něm zjistí údaje o zdravotním stavu nebo o tom, kde se pohybuje. Následně ty informace může dezinterpretovat a podobně, tak zde skutečně ta osoba se může dostat do situace, kdy nemá šanci potom vykonávat své právo nebo se bránit. Dalším problémem je ta samotná analýza, protože se můžeme setkávat s problémy, kdy věda může selhávat, ty výzkumy mohou být založené na pseudovědách. Můžeme si říci, že například, a teď si to vymyslím, že velikost palce odpovídá nějaké psychické poruše a podobně. Protože tyto výzkumy tu jsou a naznačují nejrůznější spojitosti, které samozřejmě nemusí být pravda nebo nejsou pravda, ale někteří poskytovatelé je mohou využít. Další oblastí nebo dalším rizikem je, jakým způsobem my si určíme, nebo to už se spíše dostávám asi k té další právní regulaci, takže to ještě přeskočím, protože bych vám ještě chtěla říci, jakým způsobem se subjekty údajů v současné době snaží bránit tomuto sledování. Nejenom, že spousta lidí už využívá to, že například používá ten speciální make-up, ale nebo brýle, nebo roušky a podobně, ale by byly vyvinuty nejrůznější způsoby, jako například oblečení, na kterém jsou natištěné tváře, které v podstatě ten systém rozhodí, protože oni na vašem tričku a na vašich šatech začnou identifikovat úplně jiné obličeje. Potom existují speciální aplikace, které si můžete nainstalovat do mobilu a které v podstatě určitým způsobem tu vaši biometriku rozhodí, takže už i ta kamera, která vás snímá, tak rozhodí ten váš obrázek, který jde do té aplikace. Další systémy generují, jsou vlastně založené na podobném způsobu a generují odlišný biometrický vzorek, než je vlastně vaše tvář. Takže tady je vidět, že ta veřejnost skutečně už, nechci říct, má toho dost, ale obává se, že ta právní regulace nemusí být dostatečná a nastupuje až ex post a tady přicházejí s nejrůznějšími řešeními. Co tedy v tomto smyslu my můžeme dělat, nebo kam se musíme teď podívat, podle mého názoru, měli bychom se začít zabývat skutečně opět právem na soukromí a jeho rozsahem. Protože samozřejmě máme tady oprávněné zájmy a o těch se tady budeme bavit, protože biometrika pro účely vyšetřování trestných činů je skutečně mocný nástroj a určitě velice důležitý, například při hledání chybějících osob nebo při hledání chybějících dětí nebo odhalování, případně zneužívání dětí a podobně, jak je to vlastně, jak to definuje AI Act. Na druhou stranu musíme podle mého názoru začít debatu na to téma, kam až bychom měli jít, protože my můžeme například hledat, pokud budeme mít dobré kamery a dobré algoritmy, můžeme hledat osoby podle toho, jak jsou třeba nemocné. Víme, že pachatel má určitou nemoc a ta biometrika ji může odhalit. Je tedy otázkou, jak se posuneme do budoucnosti, jaké budeme definovat záruky, jak redefinujeme to právo na soukromí, jestli uznáme soukromým osobám tu možnost, aby se bránili, aby nosili trička s natištěnými tvářemi a podobně. Myslím, že už jsem vyčerpala svůj čas, podala jsem vám ten úvod a ty konkrétní záruky věřím, že představí tady kolegové. Děkuji. Jo, moc děkuju za úvod. Myslím si, že teďka slova paní poslankyně o tom, že celý tento seminář je nahráván, mají opět jinou váhu. Když tak kamera je tamhle, můžete se přesunout do zadní části, kde nahrávání nebudete, kdyby vás to příliš vyděsilo. Aha, tak můžete jít a podívat se na to ze záznamu. V tom případě to je asi jediná možnost, jak se vyhnout. A moc děkuju a poprosím teďka pana Davida Fulku, náměstka policejního prezidenta pro lidské zdroje. I když jsem si myslel, že budu až nakonec, ještě jedno dobrý den a já si taky zapnu mikrofon, teda jestli se mi to povede. Tak ještě jedno dobrý den všem. Já
nebo my jsme za policii přijali pozvání na toto jednání nejenom proto, aby jsme vám osvětlili problematiku z naší strany, ale na druhou stranu je pro nás důležitá zpětná vazba, aby jsme věděli, co jako vy jako zástupci veřejnosti si o té problematice myslíte. Já bych poprosil, a teďka nevím, jestli bych si... Jo, jsme to schopni dotáhnout sem, ne? Jak je ten kabel tam dlouhý? Radši s tím nehýbat. Tak jestli si můžeme přehodit. Děkuju. Tak, vy jste tady slyšeli, co všechno novodobé poznatky vědy můžou i v té bezpečnostní oblasti do budoucna umět, jak nám můžou pomoci. A já, protože ta problematika samozřejmě je velmi důležitá, ta diskuze o nějaké regulaci je určitě na místě, ale je potřeba rozlišovat, jestli ta regulace se týká tak striktně i organizací vymáhající právo a nebo komerčních subjektů. Takže by bylo dobře, aby jsme pořád uvažovali o těch dvou oblastech. A já si asi trošku pomůžu tou prezentací a jenom opravdu v rychlosti. Když to vezmu, že policie je garantem vnitřní bezpečnosti České republiky a samozřejmě to na ní klade velmi vysoké nároky a určitě jak v minulosti, tak do budoucna budeme hledat nové metody tak, aby jsme se s tímto úkolem vypořádali. Takže my určitě musíme reagovat jak na poznatky vědy, tak samozřejmě na vývoj v té bezpečnostní situaci ve světě. My dlouhodobě jako Česká republika v rámci těch průzkumů udržujeme v oblasti bezpečnosti České republiky a bezpečnosti občanů velmi vysoký trend. Vy jste asi zaznamenali, že Česká republika je mezi ostatními státy už dlouhodobě v té desítce nejbezpečnějších států. A je to taky z toho důvodu, že policie opravdu využívá ty nové nástroje a snaží se ty úkoly plnit. A možná to, co je ještě jakoby posledním bodem v tom prvním slajdu, je důvěra občanů. Když z posledních průzkumu obyvatelstva to vychází, že policie v novodobé historii od toho roku 92-93 dosáhla v letošním roce nejvyšší důvěry v počtu 74%. Takže pro nás to je obrovský závazek, všechny ty tři body, které jsem zmínil, že my skutečně nemůžeme zůstat stát na jednom místě, ale budeme hledat nové varianty, nové metody k tomu, aby jsme byli schopni ten vysoký trend bezpečnosti udržet. Takže ono se to týká i této problematiky, ale samozřejmě nemůže to být na úkor svobod někoho jiného. Musíme najít tu optimální variantu, ale k tomu se dostaneme určitě dál. Policie jako taková, a to je to, co už jsem zmínil na začátku, že bychom skutečně měli rozdělit ty problematiky využívání biometrické identifikace právě na ty účely toho forenzního zkoumání, kdy skutečně my se snažíme najít pachatele trestných činů, dohledáváme pohřešované osoby. Prostě je tam těch aktivit strašně moc. Otázka bezpečnosti v příkladu teroristických útoků, které proběhly v době nedávné i v evropských státech, nám dává určitě tu povinnost využívat ty nové metody také. A poslední tou variantou, kterou jsem zmiňoval, je to využití toho komerčního sektoru, kde taky bylo řečeno, že se to může leckdy zneužívat, ten úsměvný příklad k evidenci odběru stravy ve školních jídelnách. Skutečně to by bylo výrazné zneužití, ale jestli se to někde děje, tak to je přesně ten důvod, proč bychom o tom měli diskutovat. V té legislativě
Zas bylo tady řečeno, že v rámci Evropy ta diskuze probíhá velmi široce a měla by dostatečně pro organizace vymáhající právo, mezi které se policie určitě řadí, dostatečně stanovit mantinely k tomu využití. My v současné době, pokud využíváme biometrické údaje, tak jsou to ty základní právní předpisy, které se využívají, a to je trestní řád a zákon o policii České republiky. A samozřejmě ty věci dále jsou upraveny ještě dalšími interními akty řízení, kterými si policie metodicky a případně gesčně stanovuje odpovědnost za tu problematiku. Paní poslankyně mi tady předběhla, že vyjmenovala všechny možnosti využití té biometriky. Já to nebudu opakovat, a vy stejně z těch jednotlivých seriálů a filmů víte, k čemu ty biometrické parametry je možné využít. Takže jenom v rychlosti, abychom měli případně ten čas na tu následnou diskuzi, která by pro obě strany byla zajímavá, tak tím nechci úplně zdržovat. Stejně tak si můžete načíst a předpokládám, že se v té problematice orientujete, protože to je dlouhodobé téma, kde jsou mantinely, ty právní mantinely policejního využití jednotlivých identifikačních úkonů a dalších získávání důkazů. Takže jenom opravdu v rychlosti paragraf 158 trestního řádu a jednotlivé paragrafy policejního zákona, a samozřejmě tím vůbec nechci zdržovat. Pro nás je důležité to základní využití, jen připomenutí toho, co jsme schopni v případě dobrého fungování těch jednotlivých metod zjišťovat a co nám velmi ulehčuje tu práci. Identifikace pachatele na základě jakýkoliv stop, ať vezmeme biometrické údaje, a tím myslím ten sken tváře, otisky prstů, DNA, prostě veškeré věci jsme schopni se nějakým způsobem dostat pachateli. Pátrání po pohřešovaných osobách už tady bylo taky zmíněno. Zjištění totožnosti osob neznámých mrtvol, to jsou zas údaje, které jiným způsobem nejsme schopni zjistit. A samozřejmě to typování podle nějakého podpisu nebo získaného záznamu je potom tou další otázkou. A zas mě tady předřečnice trochu předběhla a některé body z tohoto slajdu už jmenovala. Pro nás je důležité, že ty jednotlivé biometrické údaje se dlouhodobě v čase nemění. Samozřejmě můžou nějakou degenerativní změnou nebo úrazovou změnou se měnit otisky prstů, může se nám nějakou chorobou změnit prostě další faktor, ale po většinu v tom globále většina údajů nám zůstává stejná. Takže pro nás je tato otázka řešení a hledání schody v případě zajišťování důkazů velmi důležitá. A já bych požádal kolegu, aby mě doplnil v oblasti systému jenom příklad, které v tuto chvíli využíváme v té problematice biometriky, a následně shrnul i takovou tu úspěšnost jenom v těch hrubých rysech, jak vyhodnocujeme výstupy z těch systémů, jak jsme úspěšní. Ale možná to, co tady ještě nezaznělo, a ono to navazuje přímo na ten, na to téma naší diskuze, a to řešení těch údajů získávaných z lidské tváře. My v případě, že takové údaje zjišťujeme, tak samozřejmě využíváme techniku jako takovou, ale vždycky tam existuje ještě lidský faktor, kdy ten systém upozorní tu obsluhu na to, že je tam nějaká podezřelá osoba nebo nějaké podezřelé zjištění, a až následně ten konkrétní člověk, ta obsluha vyhodnotí, jestli mu ten systém napověděl správně. Já teď předám slovo a pak samozřejmě bude prostor pro diskuzi. Tak já se vypnu.
Dobrý den, jmenuji se Karel Draganov, jsem zástupce vedoucího odboru informatiky a provozu informačních technologií policejního prezidia a doplním to, co říkal pan náměstek. Já jenom trošku ještě v úvodu, aby to dávalo dobrý smysl, zkonstatuji, že ta biometrie se používá více ne proto, že jenom by to byl náš koníček, ale je to proto, že výrazně narůstá počet pokusů o zneužití identit. To znamená krádeže identity, někdo se vydává za někoho jiného, nevinný člověk je obviňován z činů, které nespáchal, protože někdo jiný mu tak říkajíc si propůjčil jeho identitu. A není mnoho způsobů, jak pomocí zkoumání dokladů se dá tohleto zjistit a tomu zabránit. Vlastně jedním z mála způsobů je právě ta biometrie. To znamená, není to jenom, jako, že bychom my preventivně začali používat biometrii, spíše dobíháme ten zločin zase tak, jak to bývá obvykle, že ten je o krok před námi nebo se snaží se být. Druhá věc, my samozřejmě si umíme představit dopady těch technologií. Na druhou stranu to, co krásně jsme viděli v Minority Reportu nebo v Enemy of the State, kde prostě kamera zabírá někoho a teď přesto, že ho zabírala ze strany, tak najednou oni sem takhle na tom počítači to otočí a vidíme ho ze všech stran dopočítaného, tak tohle věda ani ještě neumí. Jo. Já i doplním, že s těmi rouškami se obávám, že to není tak, že dopočítávali, oni nic nedopočítávali, oni se naučili využívat jenom ten prostor nad tou rouškou nahoru a zjistili, které tam jsou ty závažné prvky, podle kterých se ta identifikace dá provést. Samozřejmě to zneužití je možné, jako u všeho, tuškou se dá píchnout do oka a přesto ji používáme, čili tam je opravdu potřeba najít ten balanc, kdy prostě nám to pomáhá a kdyby nám to začalo škodit. A opravdu vidíme za policii enormně důležité to rozdělení na to, protože většina těch případů zneužití, které tady zazněly, byly spíše z toho komerčního sektoru, pro který platí, co není zákonem zakázáno, je dovoleno. U policie je to trochu jinak. My se musíme řídit tím, co nám zákon přímo povoluje. Takže to jenom jsem chtěl takhle doplnit. Ty systémy, které tady jsou uvedeny, evropské, tak ty nám poukazují na další věc, že se touto problematikou už rozsáhle zabývá evropská legislativa. To znamená, není to něco, co by nebylo přikryté. My jsme měli řadu jednání s Fundamental Rights Agency, která se zabývá ochranou lidských práv, která dává svá stanoviska parlamentu evropskému předtím, než jsou vydávána nařízení, která třeba ustanovily některé z těch systémů, které tady teďko uvidíte. Samozřejmě se k tomu vyjadřuje i ochránce osobních údajů evropský a GDPR, tam, když bylo vytvářeno GDPR a jeho speciální část, kterou se musí řídit bezpečnostní sbory, tak tyto aspekty byly v široce zahrnuty do toho posuzování, včetně biometrie. Teď přejdu k těm systémům, které tady jsou naznačeny. Na prvním místě je to posuzování na hranicích, používání biometrie pro urychlení odbavování cestujících, kde cestující si využije svůj pas, automatizovaně se mu sejme fotografie z pasu, kamera sejme jeho tvář a porovná, jestli ten pas, který je předložen do zařízení, odpovídá té osobě, která ten pas předkládá. Cestující to velice rádi používají, je to jednak jedné, nedochází tam k žádné identifikaci osoby, dochází jenom k porovnání toho, že ten doklad, který položil ten člověk na to zařízení, odpovídá ta fotografie z toho dokladu tomu, co snímá kamera, a jenom když to odpovídá, tak ho to propustí a je to mnohem rychlejší, než když musí být odbaven přes přepážku, zejména se to používá na výstupu z České republiky a lidé to velice rádi upřednostňují před tím, aby museli jít na tu naší jakoby budku, kde ho odbavuje policista. Další příklad je vízový informační systém, což je informační systém zřízený na evropské úrovni, který sjednocuje způsob vydávání krátkodobých víz, kde se používá v současné době, používají otisky prstů pro porovnání, že osoba, která žádala o vízum, je ta sama, která na území vstupuje. Opět primárně se to používá v principu jednak jedné, to znamená na hranicích při podávání žádosti o vízum se sejme 10 prstů, pakliže je to možné. A potom, když ten člověk vstupuje do schengenského prostoru, tak se mu sejme jedna ruka, otisky a pošlou se do databáze
jednak jedné podle toho, jaký předložil pas, tam předložil, že se jmenuje, kdybych to byl já, Karel Draganov, tak do té složky Karel Draganov se to podívá, jestli odpovídají ty otisky, a když odpovídají, tak to usnadňuje, zase urychluje to hraniční kontrolu a víme, že asi prostě nebyl zneužito to vízum. Musím jenom zase říct, že vízový systém, jeden z důvodů, proč se dělal, bylo právě narůstající způsob množství zneužití identit při vstupu do schengenského prostoru, kdy bylo, jako když v Africe například je úplně běžné, že si koupíte za $100 krásný nový pas, který má všechny prvky takové, jaké má mít, akorát, že tam jsou úplně jiné údaje osobní, než které odpovídají vaší identitě. Takže ten nárůst toho byl jeden z důvodů, proč se vytvořil vízový informační systém, začal se tvořit někdy v roce 2010, funguje od roku 2011. SIS-2 to je pátrací systém speciálně policejní, který v současné době umožňuje opět identifikaci podle otisků prstů a používá se při pátrání. To znamená, nejde o žádné automatizované snímání někde a posílání, ale když je potřeba, když se ověřuje někde bezpečnost, což zase zejména bývá na vstupu do schengenského prostoru, tak je možnost poslat otisky proti schengenskému systému a zjistit, jestli osoba není v pátrání. A v pátrání v schengenském informačním systému jsou zejména osoby, které spáchaly závažnou trestnou činnost. To znamená, nejsou tam bagatelní trestné činy. Eurodac slouží primárně pro azyl a migraci. Nejsou tam vůbec žádné osobní údaje v současné době a slouží k tomu, o čem jste slyšeli, možná, že se tak často diskutuje v televizi, že osoba vstoupí někde na území a potom to je ta země, kde se přihlásí k žádosti o azyl a tato země by měla odbavit tu osobu a provést ji tím azylovým řízením a přiznat nebo nepřiznat. A ten Eurodac slouží k tomu, aby se zjistilo, kde ta osoba poprvé na území Evropy vstoupila. To znamená, že vstoupila-li v Itálii a tam pořídili její otisky prstů a dali ji do tohoto systému. Nedali tam nic jiného, nejsou tam žádné osobní údaje, ale když tu osobu my najdeme za 3 měsíce na území České republiky a bez dokladů, bez ničeho a sejmeme její otisky, tak zjistíme, že již prošla přes Itálii a správně bychom ji měli vrátit zpátky Itálii k dořešení těch případů. Když to velice zjednoduším, prosím vás, je to složitější, tak aby mě nikdo nechytil za slovo, je tam řada modalit, tak aby, ale já to zjednodušuji, jako k čemu v principu ten systém slouží. Tento systém taky je již užívání. Entry-exit, to je systém vstup-výstup, ten se teprve tvoří. Je to systém, který má zrušit nynější využívání razítek v pasech a mít zajistit přehled o tom, jak dlouho nám osoby pobývají na území, jestli neporušují své povinnosti o tom, jak dlouho na dané vízum mohou pobývat na území schengenského prostoru. Při vstupu na území se pořizuje složka, kde se dává otisky jedné ruky a pořizuje se fotografie a podle těchto údajů potom je kontrolována ta osoba na výstupu a stotožní se zase jednak jedné ty údaje, aby se posoudilo, jestli daná osoba nepřekročila dobu, kterou směla pobývat v Evropě, v Evropské unii a jestli podle toho samozřejmě by příště bylo nebo nebylo vydáno vízum například a podobné věci. Tento systém ještě v provozu není a připravuje se, měl by být spuštěn v dubnu 2023. A posledním bodem je kamerový systém v Praze-Ruzině, ten už byl zmíněn, kde zase tam malinko řeknu, že se ne vždycky úplně přesně mluví o těch údajích, kde se nikdo nestotožňuje s konkrétním identitou, kde dochází k tomu, že se pořídí matematická reprezentace procházející osoby, porovná se proti malému vzorku osob, které jsou v pátrání a jenom když proti tomuto malému vzorku dojde ke stotožnění, tak v takovém případě se manuálně ověřuje, tam je pořád stále jako nějaká obsluha, která kouká, jestli to opravdu odpovídá, jestli to není to tričko nebo něco a když to odpovídá, tak je vyslán potom hlídka, aby danou osobu zadržel, protože opět jsou tam v pátrání zejména osoby, které páchají velice závažnou trestnou činnost. To je někde vydefinováno, to by nám pomohl pan doktor případně, ale tam jsou to většinou činy teroristické, obchodování s lidmi, nějaká trestná kriminalita,
typu mafie a zneužívání zásadní prostě velkých finančních částek a podobně. To znamená, že není to, vůbec to není tak, že by tam docházelo k nějakému ztotožňování osob, to tam vůbec není. Ty osoby, které jsou v pátrání, o těch se ví, to je tam malá skupinka a jenom proti ním se posuzují ty matematické reprezentace. Jenom jsem zase, to je asi k těm systémům, jenom doplním ještě pana náměstka, nebo on to říkal, já to jenom zdůrazním, že policie, tam bylo vyjmenováno asi 10 různých biometrik, ale z nich až na dvě jsou všechny používány přísně ve forenzním režimu. To znamená, že to je vždycky znalec, který se tím zabývá, když třeba ten, jak tam byl ten zubní kříž, tak to se sice používá i u živých osob, ale ještě častěji bohužel se to používá u osob, ze kterých toho moc nezbylo a je k dispozici třeba právě jen ten zubní kříž. A takže to není žádná jako na denní bázi, že bychom lidem koukli do pusy a porovnávali zubní kříž. To samé je lokomoce. A ani nikde na chodnících nemáme žádné automatizované prvky, kde lidi jdou a my to nějak přiřazujeme, to se použije v případě, že vidíme, že na místě činu je nějak zvláštně došlápnuto, takže naši odborníci potom nastoupí z forenzního úřadu a toho jednotlivce daného zkoumají, že asi mohl mít zraněnou pravou nohu a hledáme tedy pachatele, který napadá na pravou nohu a nejsou to vůbec automatizované metody. Jediné, co se používá trošku automatizovaně, tak to jsou ty otisky prstů, to jsme už zmínili a případně ty otisky tváří, ale ty vlastně jsou zatím v podstatě nejsou úplně využívány v žádném systému, kromě těch, co jsem vyjmenoval. Takže ostatní je jenom, že my sami bychom, jak to tady jste hezky tu dystopickou vizi nastínila, tak já jsem se úplně zalekl a sám začnu si tričko asi, ale jinak za policii musím říct, že ten strach jako není třeba, protože my prostě nic takového zatím nemáme. I tady by mohly být zmíněny ty, že my jsme měli ty pokusy, že jsme říkali, pomůžeme v fotbalu, že budeme zachytávat chuligány a to se setkalo s velice negativní odezvou, tak to neděláme. Jestli je to dobře nebo špatně, je druhá otázka. Prostě to si musí taky veřejnost jako říct, kde ten kompromis stojí, jestli když to přísně oregulujeme a kvůli tomu nenajdeme unesené děti, protože to dneska nám pomáhá, tak jestli to za to stojí nebo nestojí, jaké jsou ta rizika. Ta hranice je velice tenoučká, ta červená čára. A tam ještě ten další, že slide? Ale já si myslím, že my jsme to z části zodpověděli, tak můžeme rychlosti. Úplně jenom rychle, že co to je, co se vlastně posuzuje, tam ještě u těchto systémů se posuzuje takzvaná false acceptance a false rejection. False acceptance je falešná shoda, to znamená, osoba není tou, kterou porovnávám, ale ten systém ji za tu správnou označí, a nebo osoba je odmítnuta a neměla být odmítnuta. Já teď jenom řeknu, že tohle se v policejních systémech takhle ale nepoužívá. My to tady zmiňujeme, protože to je jako známo obecně pro ty biometrické systémy. A teď jenom dám příklad. False acceptance by bylo, že máte někdo, sestru, bratra, který je vám podobný, vy máte na telefonu biometrický prvek nastavený, aby vám to odemykalo na vaši tvář a váš bratr si to vezme a ono mu ho to taky odemkne. To je false acceptance, to je falešné přijetí. A falešné odmítnutí je, když si vezmete ten svůj telefon a zoufale se snažíte na něj mrkat nebo tam dávat palec a on vám neodemkne. Tak to je falešné odmítnutí. U nás to je trochu jinak, u policie a bezpečnostních sborů, protože u nás to není tak jednoznačné. Falešná akceptace nemusí být vždy špatná a falešné odmítnutí, to asi víc nás mrzí, ale třeba falešná akceptace je pro nás někdy přijatelná, hledá-li se třeba máme informaci, měli bychom informaci o tom, že se má spáchat teroristický čin někde a hrozí, že se někdo odpálí na nějaké diskotéce a bude tam mnoho desítek mrtvých, tak když ze 100 000 porovnaných lidí by nám vypadlo 100 a my bychom zjistili, že jenom 60 z toho bylo těch relevantních, tak to je přijatelná false acceptance. To, že tam je těch 40 navíc, v tu chvíli je pro nás důležitější při tom množství 100 000, než to, že bychom riskovali, že ho nenajdeme a ten čin bude spáchán. Ale to říkám, jakoby takový modus operandi není. My dneska nepoužíváme nikde ty kamery, ale tam by to bylo, víme, že takhle se použili bezpečnostními sbory třeba ve Spojených státech a v tu chvíli, když pátrali v Bostonu například,
tak ta false acceptance se připouští o něco větší právě proto, aby se nestalo, že to odmítne toho závažného pachatele. Ale u nás žádný systém, kde by automat bylo, kromě toho letiště, nikde není nasazený systém, který by v automatizovaném režimu pracoval. Jo, tak já moc děkuju. Tak jsme tady měli představenou dystopii, nám bylo řečeno, že to možná zas tak hrozné není. A čeká nás poslední příspěvek od pana Prokeše, místopředsedy Úřadu pro ochranu osobních údajů. Ještě když tak bude prostor potom, ještě až domů pan Prokeš, tak ještě můžete tady, panelisté, vzájemně reagovat na sebe. Děkuju. Hezké dopoledne. Děkuju paní předsedkyni za pozvání i kolegům z Juridicum Remedium za pomoc organizací tohoto semináře. Pro mě došlo ke změně v příspěvku, protože původně jsem si říkal, že se budu tady prsit anebo naopak zdrženlivě vyjadřovat k našim kontrolním případům, které ještě nejsou uzavřené. Ale pan Vubořil se strefil úplně perfektně do pokynů Evropského sboru pro ochranu osobních údajů, do takzvaných guidelines, které vyšly v květnu, a poprosil mě, abych je nějakým způsobem představil. Vzhledem k tomu času to skutečně bude stručné. Na druhou stranu slibuju, že vás nebudu zatěžovat paragrafy, protože to vlastně patří kolegům také do dalšího bloku, kde se budou muset zabývat tím, jak kvalitně budoucí legislativa má vypadat. Na úvod bych chtěl pár poznámek, respektive tři poznámky, ne pár, v jakém prostředí se pohybujeme. Tady už se o to předřečníci otřeli, ale první moje poznámka a uvedení do problematiky je, že nastává v naší době technologické konec instrumentalismu. Takové to srovnání, že nůž je dobrá věc, může sloužit k dobrému i zlému, že auto je také nějaký nástroj, to nám začíná u informačních technologií selhávat. Jsou na to různé názory, oponentní, jsou vymýšleny další teorie, jak to odůvodnit, nicméně to už tady padlo, že obrovská přidaná hodnota těchto technologií znamená, že nás nějakým způsobem obestírají a nelze prostě na ně hledět úplně tímhle černobílým způsobem. Kdo byste více k tomu hledali, tak doporučuji knihu Etika budoucnosti, která vyšla v minulém roce u nás i česky a hodně vysvětluje, jak bychom s těmi novými technologiemi měli mluvit a jak bychom o nich měli mluvit. Potom vztah veřejný a soukromý, ta dělba se zdá jednoznačná i podle zástupců tady v panelech. Opět není tomu tak, po mnoha desetiletích nástupu nových a nových lepších technologií se situace stává tak složitou, že chci říct, ten soukromý sektor, kde je dovoleno všechno, co není zakázáno, takový jednoduchý slogan tady je. Potom ještě někteří teda jsou schopni mluvit o těch právech, které končí a začínají jednotlivce od druhého jednotlivce. Nicméně je pochopitelné, že veřejný sektor musí při enforcementu na ten soukromý reagovat, a pokud to není ta vrchnostenská nebo represivní veřejná správa, je to ta služebná veřejná správa, takže se snaží hledat podobné nebo adekvátní technologie. No a my v České republice máme taky ten problém, byť některé technologie k nám přicházejí ze zámoří, kdysi nám přicházely z Japonska se zpožděním 15 let, tak dneska je to mnohem rychlejší, tak některé technologie už to berou zkratkou, řada firem českých si zaletí přímo do Číny. A pokud bych měl říct jednu technologii, kterou bych určitě doporučil k prostudování, tak je výdej toaletního papíru na turistických místech podle face recognition. Tohle je technologie běžně používaná v Číně v některých oblastech, určitě v těch modernějších oblastech.
Čili pokud bychom jenom striktně drželi a hráli si na svých písečcích v soukromých veřejných sektorů, tak bychom se dočkali expanze těchto technologií, které pochopitelně mění úplně pohled na člověka, zařazení člověka v těch technologiích. A zase to souvisí s tím instrumentalismem, že ty technologie nás obepínají trošku jinak, než jsme si představovali, jo? Že ten nůž už začíná za nás rozhodovat některé věci. Byla tady zmíněna příprava té přípravě. Já se vlastně budu věnovat a je tady vlastně jasná linie kvalitní nebo obsáhlé přípravy na evropské úrovni. Málo si uvědomujeme, že tou evropskou úrovní to nekončí, že je potřeba to odpracovat také na národní úrovni. To si ukážeme. Ukážeme si to na příkladu právě těch pokynů, které vyšly v květnu tohoto roku. Je to materiál 50-stránkový, já ho samozřejmě tady celý nebudu číst. Je to materiál, který je novotou v tom, že se týká něčeho, co se snažíme uvažovat na nové a lepší úrovni a snažíme se to třeba vyvést z toho rámce jenom enforcementu, se kterým pracujeme, protože se začínáme ptát, co vlastně s dodavateli těchto systémů, jakou mají odpovědnost tyhle dodavatele. Asi vás překvapí, že podle obecného nařízení o ochraně osobních údajů GDPR tyhle dodavatele mají odpovědnost nulovou, pokud jsou pouze dodavatele, nejsou žádní složití správci, nejsou ti, kteří by třeba ten systém provozovali. Skoro každý dodavatel si to dokáže takovým způsobem napsat, aby nebyl zpracovatelem údajů a neměl povinnosti podle obecného nařízení. Takže tady to začíná být vážné. Já poprosím o další slide. Nejdřív úvodem jenom představím sbor. Proč je to důležité? Protože tady máme ne nějakou svatou trojici, ale spíš nějakou hierarchii. Tak jako máme evropskou úroveň, tak máme národní úroveň a potom máme ještě lokální úrovně. Na evropské úrovni máme sbor, na národní úrovni máme Úřad pro ochranu osobních údajů, na lokální úrovni máme takzvané DPO, pověřence pro ochranu osobních údajů. Kdybyste si ty předpisy někdy četli víc, tak byste zjistili, že je tady zajímavá paralela, že ten pověřenec je vlastně takový malý, dozorový, nezávislý člověk v té instituci, až tak je to někdy myšleno. Naopak, že vlastně ty věci evropského sboru a třeba národního dozorového úřadu, že jsou hodně podobné. Stalo se to tak, že vlastně ty dozorové úřady se rozšířily směrem dolů, jejich práci nahradili hodně pověřenci pro ochranu osobních údajů, kteří mají na starosti spoustu věcí a mohou přispět k tomu, aby ty věci byly kvalitně připraveny. A směrem nahoru vznikl sbor s právní subjektivitou, který vlastně tak jako my vystupujeme vůči státu českému, tak sbor vystupuje vůči komisi. Tak tím bych přeskočil, poprosím další slide. Pokyny, které zkrátce zmíním, jsou určeny ke konzultaci, to znamená, značí nejenom ta ikonka dole, ale vyžadují feedback, ale i na textu je na první straně je uvedeno, že je to pouze ke konzultaci. V České republice je poměrně věc neznámá. My jsme v minulosti jako Úřad pro ochranu osobních údajů se snažili některé věci konzultovat. Funguje to částečně na národní úrovni, pokud vlastně příslušná ministerstva, která tvoří legislativu a vytvářejí politiky ochrany osobních údajů, jsou schopny nějak držet krok a reagovat na ty věci moderní, které se na nás valí. Tady to zapadá do nějakého prostoru přípravy technologií, revize na evropské úrovni. Je to taky ale částečně zohlednění některých předpisů, které bude třeba lépe nebo nově aplikovat. Další slide. Jenom úvodem udělám odbočku k tomu, že
Evropský sbor a v minulosti jeho předchůdce pracovní skupina VP29 se hodně věnovali biometrice, mimo jiné v technologiích, které souvisely s jakýmikoliv kamerami. Je třeba si připomenout, že technologie rozpoznání obličeje nebyla vždycky dobře plánována, dobře využita. Přišlo to tak nějak, jako když jsme zjistili ve společnosti, teď mluvím o té soukromé sféře, to není žádná opodstatněná kritika, ale přišlo to k tomu tak, jako když jsme v soukromé sféře zjistili, že některé podpisové tablety se umí najednou biometricky podepisovat a tedy uchovávají více údajů, než původně ten správce zamýšlel. Pokud byste chtěli to rozlišení, je tady číslo starších pokynů, stále platných, oni vyšly vlastně v lednu 2020. A možná jenom, protože tenhle seminář není jenom pro odborníky, ale i pro veřejnost, že skutečně nezvyklé chování, emoce v obličeji, lidské siluety, typ chůze, to ještě neznamená, že je tam technologie face recognition, anebo že ta technologie složitá, která tam je, face recognition umí. Jo, naopak na dalším slajdu. Na dalším slajdu je úplně základní rozdělení a než mi to začnete kritizovat nebo odhalovat, tak musím upozornit na slovníček ochrany osobních údajů. My máme jednak problém v tom, že obecné nařízení vytvořilo svébytný instrumentář ochrany osobních údajů. Musíte se nějakým způsobem žít v tom, že ze slovanských jazyků máme hlavně my a Bulhaři subjekt údajů. Jiní používají pojem dotčená osoba, který je celkem srozumitelnější a lépe se potom vysvětluje na příkladech. Stejně tak hledáme a upřesňujeme pojmy pro všechny ty technologie. Víte, že autentizace se taky psala autentikace a jejich náplně jsou variabilní, se rozšiřují, ne, že by se překrývaly. Čili k autentizaci najdete řadu příkladů v té příručce. Pro ty, které to zajímá, tak vlastně je to něco jako ověření jedna ku jedné, nějakého vzorku vůči vzorku nějaké aktuální osoby. Ještě je tam pojem verifikace. Naopak identifikace, i když je na málo řádcích, tak všude má dvě slovíčka a ty varianty práce s technologiemi face recognition můžou být rozmanité. Tady asi si je dobré zapamatovat, že je to jeden ku mnoha, čili vždycky se ověřuje jeden vzorek vůči mnoha a od toho prostě se odvíjí ta masovost práce s tím. My s technologií v právu a vůbec se zpracováním osobních údajů máme permanentně problém, protože nejenom, že to předhání, ta technologie právo, ale také máme problém s edukací, jakým způsobem procpat všechna ta rozlišení a ty jemné nuance zpracování. Nepřevádíme ty věci úplně do složitých věcí GDPR, ale snažíme se vysvětlit. A já teď použiju jednodušší příklad, třeba u archivnictví a spisové služby a starých spisů státní bezpečnosti, kde naše soudy přejaly velmi hezky jednoduché dělení, že je rozdíl mezi poskytováním, zpřístupňováním, zveřejňováním a nahlížením. To jsou prostě rozdílné pojmy a vlastně ta naše jako svobodná dispozice a dobré potýkání s těmi technologiemi, že s nich žijeme a dokážeme orientovat, je, že si ujasníme tyhle pojmy. Takže já neříkám, že to, co je v té příručce nebo v těch pokynech je definitivní, možná, že někteří vytknete tu nepřesnost, ale pokud se budeme bavit o technologiích zpracování dat, tak bychom měli najít společnou řeč. Tady taky bude důležitý překlad do českého jazyka. U některých těch pokynů ty překlady v minulosti byly, mechanismus je jak na evropské úrovni zajištěn, tak i jistou své pomocí úřadu. Pokud by ta lhůta nebyla tak krátká, tak by se zhostil těch překladů úřad, tak to vlastně si počkáme na finální verzi. Konec připomínek končí ke konci tohle měsíce, tuším 27. června. Jo. Června. Tak, pojďme na další slide.
Já jsem přeskočil veškerý právní rámec, který je tam možná na 20 stranách a odhaluju vám to, co vlastně rozvíjí pokyny sboru jako novinku nejenom obecného nařízení o ochraně osobních údajů, ale i souvisejících předpisů, třeba směrnice, která slouží k prosazení enforcementu. 70%, já jsem to kdysi počítal, spočítal jsem si 70%, ale možná, že máte jinou metodologii na to, nebo byste měli. 70% věcí nových v těchto předpisech není o pojmech. Víme, jaké máme definice osobní údaje, padla tady definice biometrického údaje. Mimochodem, nejlepší definice osobního údaje stále podle mě platí laicky ta, že pokud ten údaj potřebuje k identifikaci neznámé osoby policie, tak je osobním údajem. To je taková nejlepší moje pomůcka. Takže tyhle věci se v žádném případě nezměnily a v naopak soudy to potvrzují. To, co je nové a to, co, na co si těžko zvykáme, jak to zpracování, k němuž už teda máme pojmy hotové, jak to zavést, jak to připravit, jak to vyladit. A s úžasem někteří hledí, pověřenci samozřejmě, co tady jsou v sále, tak to ví, kolik vlastně procesů a postupů je potřeba navíc. Není to nic nezvyklého, je to něco jako péče řádného hospodáře. Je to správa věcí veřejných, samozřejmě je i teorie dobré soukromé správy. Nikdo z nás určitě nebude pochybovat, že pokud jsme dobrými správci a dobrými hospodáři v běžném světě, tak že bychom měli být takovými správci i ve světě virtuálním a počítačovým. Na druhou stranu je tady ten rozdíl, že zatímco v tom soukromém světě našem fyzickém máme spoustu překážek a různých věcí, které nám brání věci akcelerovat, vylepšovat, anebo některé věci jsou zařízeny. Máme zámky, mříže, máme přírodní překážky. V elektronickém světě všechny tyto věci musíme namodelovat a připravit. Takže proto obecné nařízení podle mě působí tolik nedorozumění nebo zvláštností a proto jsem chtěl upozornit na procesy přípravy zpracování osobních údajů. Na tomhle prvním slajdu máte rozděleno v několik úvodních kroků. Ti, kdo neví, co je to DPIA, tak možná znají jiné impact assessmenty, čili IA na konci je impact assessment. Tohle je posouzení dopadu nebo tedy vlivu na ochranu soukromí, posouzení dopadu do zpracování osobních údajů. A znamená to, že musíme nějakým způsobem zkusit identifikovat rizika. Rizika těch věcí, které pro většinu z nás jsou nepřirozené a jsou, pokud to tak můžu říct, černou skřínkou. Jo, těm, kteří dokonale znáte svůj mobil a víte, co v něm právě probíhá, těm se omlouvám, jo, ale tady se nebavíme navíc o mobilech, tady se bavíme o složitějších systémech. Taky to říkám proto, protože někdo si řekne posouzení potřebnosti, přiměřenosti, zpracování, OK, to je všechno v pořádku, už máme hotovo. Ne, DPIA je taky a hlavně o rizicích zpracování osobních údajů, čili to je něco následného, musíme řešit, a nechci říct, že řešit odděleně, ale někdo si řekne, že to vezme jedním brzem, většinou zapomene na řadu těch rizik. Poprosím další slide. Tak, klíčové aspekty zpracování. Tady jsou vypsány věci, které určitě si ochránci dat nevycucali z prstů. Jsou to věci, které jsme často obsali z různých policejních, bezpečnostních a jiných systémů na té evropské úrovni, kdy se v různých skupinách velmi podrobně diskutuje a diskutuje předem, jakým způsobem se ta technologie nastaví.
Já tady mám soukromně zatrženo vysvětlování technologie, to je to nejvíce laické, ale to možná půjde do dalšího bloku, protože určitě tady budou zastánci, co všechno říci lidem a zastánci toho, že přece nelze říct nikoli. I na tohle mě odpovídá částečně ta knížka Etika budoucnosti. Prostě některé věci z hlediska etických a politických vyžadují, aby to lidem nějakým způsobem vysvětleno bylo. Všechno ostatní, co tady máte, tak většinou to znáte. Úskalí a problém generování nových rizik je to, že některé ty věci vezmeme hopem, že je spojíme. Jo, tady jsou odděleny, jsou popsány samostatně v té příručce a určitě by bylo dobré zvážit, jestli skutečně jsme si jedním krokem nezaškrtli dvě věci najednou, protože v případě takto složitých nebo obsáhlých technologií to obvykle možné není. Poprosím další slide. No, dostávám se k tomu, co by každé dobré zpracování, které se připravuje, mělo obsahovat. Tady už padl lidský zásah, to je určitě v pořádku. V ochraně dat stavíme možnost lidského zásahu do těch systémů oproti automatizovanému zpracování. Automatizované zpracování je považováno za jeden z největších nedostatků počítačového systému. Většinou slyšíme na přednáškách lidský faktor, takže budeme to omezovat. Tady jde ale o skutečně hodnotu člověka, každého jednotlivého, i toho, jak já říkám Cimanovsky, řečeno z prostého podezřelého, čili ten lidský zásah vůči tomu nelidskému automatizovanému zpracování. Nepejorativně, jo, nemyslím nic zlého, prostě lidský zásah vůči nelidskému automatizovanému zpracování. Permanentní dohled nad výsledky, to znamená samozřejmě nějaké větší zdroje, tak jako u logování jsme si zvykli, že to jenom nechrlíme někam a neuchováváme stovky let, ale že existují systémy, které nám vyhodnocují z logu netradiční a zvláštní jednání, tak i tady můžeme s nějakým způsobem s tím systémem pracovat lépe a sledovat, co se v něm děje. To sledování znamená, jestli tam ten systém paradoxně nehloupne. Jo, tady se říkalo, že se zdokonalují ty věci, že nás pořád líp dokážou, i když si zakryju půl obličeje, takže mě odhalí, možná i když budu mít jenom jedno oko, tak mě odhalí časem, ale oni ty systémy taky tendují nějakým způsobem. Vidíte to na řadě jiných výzkumů umělých inteligencí, kde s odpuštěním ta inteligence se taky zbláznila, umělá, když nebyl na ní dohled a některé ty systémy si vytvářejí, ono se zatím používá na člověka, nevím, proč se používá na člověka, oni si vytvářejí svoji bublinu, jo? Čili potřebují prostě tu lidskou údržbu. Takže aby nedegradovali ve výkonu, z tohle sledování určitě dobré. Nepochybně věci jako dokumentace, postupy pro řešení žádostí lidí dotčených zpracováním, pro řešení data breachů a pro nějaká poučení z těch krizových situací, tak to určitě je notorieta. Nicméně v těch pokynech je tomu věnováno vždycky po příslušné pasáži a určitě stojí za to si udělat takový inventář a checklist. Proč jsem to takovýmhle způsobem lehce prezentoval, pro někoho možná nudně, protože ty věci znáte a živíte se tím, protože máme několik věcí k uvědomění si na doplnění toho začátku. První věc je, že principy ochrany osobních údajů zdá se, jsou všude stejné. Zatím zase, tak jako u osobního údaje, to nikdo nevyvrátil, že by principy ochrany osobních údajů, tady už někteří kolegové si píšou poznámky, ale zatímco předpisy máme jiné, výjimky máme četné, tak principy ochrany osobních údajů najdete v těch předpisech jednotně. A přispělo k tomu hodně obecné nařízení, které vlastně ty věci propojuje a zhutňuje. Čili dá se říct, že v jednotlivých oblastech zpracování dat
začínáme prostě používat stejné přístupy a nehovoříme o odlišných větvích, bavíme se jenom o tom, vlastně, jaké z toho jsou výjimky a jaké ty výjimky jsou, jestli jsou bezpečnostní ty výjimky, jestli jsou tedy politické nebo jestli jsou dokonce etické. Další poučení z toho je, nebo dodatek je, že tyhle body, které jsem zmiňoval a které vypadají samozřejmé, protože k nám přistanou kolikrát z nějakého evropského systému, si musíme zopakovat na národní úrovni. Na národní úrovni to znamená při nejmenším zapojení pověřenců. Pověřenců pro ochranu osobních údajů, kteří jsou teda pro veřejný sektor povinní, takže by měly být samozřejmostí. Ale on to taky souvisí s tím, jestli náhodou ti pověřenci nejsou jenom na oko, jestli je někdo nezřídí formálně a přitom se to peče úplně někde jinde, mezi bezpečákem a IT podobně. Je vždycky velká debata, jakým způsobem v malých organizacích toho pověřence zavést, ale o tom se tady nebavíme, bavíme se o velkých systémech, které by ty kapacity a zdroje měly mít. Je to taky otázka toho, že když jsem rozebíral některé ty body toho zpracování, tak jsem vlastně zmínil několik subjektů, které jsou do toho zapojeny. My jsme si ten slide úplně neprošli, kdo všechno se zabývá ochranou osobních údajů nebo se podílí na přípravě zpracování, ale měli bychom zvážit, jestli náhodou třeba nemáme kozla zahradníkem. Jo, velmi často se nám to stane, pokud se omezí ta příprava nebo zhutní pouze na IT útvary. Takže proto už jenom pověřenec, dneska je moderní mluvit o různých data týmech, statistických týmech a konec konců se říká i že ten správce těch procesů je taky někdo jiný než ten obslužný servis, personál. No a pokud si tohle uvědomíme, tak nás to dospěje k tomu, že ani pověřené zám nemusí stačit, abychom se bránili před nějakým popotahováním a když ne pokutou teda úřadu pro ochranu osobních údajů, tak negativní publicitou a zbytečným otázkám od různých aktivistů i neaktivistů, tak to znamená konzultaci s dozorovým úřadem. V České republice tahle věc není povinná, a nestala se zatím ani pravidlem. Paradoxně, bohužel si musím postesnout u těch velkých správců, třeba z bankovního sektoru, čili nerozbíhá se to, co stále se nerozbíhá to, co na západ od nás bylo zvykem už před účinností obecného nařízení o ochraně osobních údajů. Bez toho, aniž byste vlastně konzultovali některé věci s Úřadem pro ochranu osobních údajů, je na to speciální režim, který vám poskytuje určité taky záruky. Jo, tady se každý říká, půjdeme a dostaneme pokutu. To tak není. Já vidím dokonce i v tom GDPR, vidím určitý ochranný režim pro to, abyste mohli ty věci konzultovat a vlastně jste dostali nějaký odklad, než to vyřešíte, protože vám úřad na základě kvalifikovaných podkladů od vás, na základě zpracované DPIA, na základě označených rizik, vám řekne, pojďme se o tom bavit jiným způsobem, neupotřebujeme ještě tohle, nebo doporučujeme tohle. Takže je tam skutečně, až já říkám, taková ochranná lhůta. A tohle všechno, co jsem jmenoval, tak povede nejenom ke kvalitě legislativy, ale i ke kultivaci prostředí ochrany osobních údajů v České republice. Tak tím jsem vyčerpal. Jo, pardon. To asi mě časový úsek odstřihl automatizovaně, takže tím jsem vyčerpal jak slajdíky, tak to, co jsem měl na srdci vám říci, protože všechno samozřejmě v těch pokynech nenajdete. Pokud ještě stihnete některé věci připomínkovat, tak za to samozřejmě jsme s kolegy rádi, protože se tím budeme opětovně zabývat na setkání v Bruselu a vyjde kvalitnější text. Česká republika není příliš početná v připomínkování těchto pokynů, které jsou ke konzultaci. Většinou se tomu věnují profesní organizace, spolky
asociace pověřenců. Byli bychom rádi, kdyby se do toho zapojili jak ti odpovědní správci, tak případně i ti dodavatelé systému, což je zase opět v některých zemích běžné, u nás zatím sen. Takže já děkuju. Už mě to opět vypadlo. Já moc děkuji, já se omlouvám, já jsem právě vám chtěl poděkovat, ale jen co jsem tady zmáčil knoflík, tak už vás automatický systém stlumil. Moc děkuji, zbývá nám do konce panelu necelých 20 minut. Já bych ten čas ještě využil na to, abyste tady panelisté mohli reagovat, pokud chcete, na něco naléhavého, co padlo. A pak doufejme, že nám zbyde ještě třeba 10 minut na otázky tady z publika. Tak teďka se zeptám tady do panelu, jestli někdo máte něco, vy jste, pane Fialo? Já jestli můžu jenom ve stručnosti, já jsem spíš chtěl zareagovat, nebo spíš takovou jako úvahu, jo, protože samozřejmě on už to tady zmínil pan náměstek policejního prezidenta, ta regulace v rámci policie je nastavená, si myslím, dobře a efektivně. Jo, my jsme limitovaní jak trestním řádem, tak zákonem o policii, tak jak už byly zmíněny interními akty řízení, kde teda se zabýváme velice podrobně, jako účelem shromažďování, správou, způsobem vydávání těch osobních údajů a vůbec jakoby využitelnosti. Tak tady určitě to nastaven dobře je. A co se týče soukromého sektoru, já když, a omlouvám se, jsem slyšel některé ty postřehy, je to takový science fiction, který ale určitě na to ta společnost, minimálně ta policie, do budoucna bude muset reagovat a bylo by vhodné i takovýmhle rozsahu ty systémy využívat. Jo, dneska, když si vezmeme tady jenom pro přirovnání, jsme na semináři k biometrii a vlastně celý se to nahrává, on nás tady má, nebo bude tady uchovány nějaký záznam, kde budeme mít označený řeči, další biometrický údaje a tak dále, takže ta společnost na to reaguje ve všech oblastech a minimálně ta policie z důvodu zajištění bezpečnosti občanů na to musí reagovat o to víc. A když jenom vemu tu regulaci soukromého sektoru, tak když to dám na ty váhy, samozřejmě některé ty věci, co se týče sektoru bankovnictví a pořizování záznamů a softwary na detekci emocí a tak dále. Asi, když vemu, tak ten biznis je takový, že ho to využijí v této oblasti bankovní sektory. Na druhou stranu zase, když a budu to brát na policii, by ta možnost byla, byly zákonní podmínky na to, aby jsme mohli využít takovýhle systém, tak proč bychom nemohli na základě nějaký emoci predikovat člověka, který jedná podvodně nebo se připravuje na trestný čin, a my jsme mohli zamezit jakýmukoliv protiprávnímu jednání. Od toho ta policie tady je a i jeden z úkolů je prevence a iniciativa a prostě zabezpečení bezpečnosti všech občanů České republice. Já bych ještě tady zmínil, ale je to takový příměr, kdy nevím, regulace v soukromém sektoru. Dneska každý druhý vozidlo, kort důchodci, který vyjedou na dušičky, mají kameru za předním sklem, monitorují veškerý veřejný sektor, policie České republiky, když chce takovýmhle způsobem postupovat, tak využívá ustanovení příslušného trestního řádu, kdy se na to váže povolení státního zástupce, případně příkaz soudu. S takovouhle složitostí my se musíme, jako, a je to správně, že to je ohraničen a i je to nějakým způsobem zaškatulkovaný na nějakou trestnou činnost, se zabývat. Na druhou stránku, když my nebudeme ty možnosti mít, nebudeme u těch situací a ten důchodce, který zrovna pojede a tím autem, protože jede pomalu, krásně zadokumentuje osobní vozidlo s osobou, která tahá do svého vozidla registrační značky určitýho typu, malý dítě, který je následně nahlášeno jako unesený, pohřešovaný nebo nějakým způsobem ohrožen na životě, proč bychom my nemohli tuhle tu informaci využít? Jo, takže je to složitější, ale určitě jo. Já se omlouvám, teďka bych nejdřív poprosil zareagovat pana Prokeše, pak tamhle byl dotaz a pak tady už se natahovala Alžběta, tak v tomhle pořadí. No, já to určitě nespochybnuju, co tady padlo, nicméně to jsou příklady na té nižší běžné praktické úrovni. My se tady taky bavíme na tom semináři, jestli si ty lepší a složitější technologie pustíme k tělu.
a jestli budeme modelovat tu společnost podle toho, že se asi celá společnost kriminalizuje, protože technologie, která není vhodná, se rozšiřuje nějakým způsobem. V České republice už jsme to několikrát zažili. Bylo tady zcela neskutečné halo s takzvaným biometrickými podpisy, kde se i několik znalců angažovalo v tom, že se vlastně nejedná o žádné extra osobní údaje, že se nejedná o žádné podepisování. Řekl bych, že jim byl z toho dlouhý nos, protože se ukázalo, že biometrické podepisování nemá tu bezpečnou kvalitu a neprošlo evropským eIDASem. Což kdokoliv, kdo tady dělal politiky ochrany osobních údajů ve státě i v soukromé sféře, i v těch bankách, tak si toho mohl všimnout a mohl na to upozornit. Přesto na tuhle líbivou technologii padly ohromné investice a nerad bych, abychom prostě se vydávali tímhle způsobem. Dneska tady používám zkratku anglickou EPRT, omlouvám se, ale ona se určitě rozdělí časem, oni se objeví lepší. Určitě, sestřičky, bratřičky se objeví, ale nerad bych, abychom prostě to začali řešit od konce, co policie potřebuje, protože to budeme používat, protože dneska už to používají čínské triády. Takže takhle jsem chtěl, abychom k tomu nedošli. Pro mě skutečně ten biometrický podpis je velmi nešťastný případ. Máme tady i jinou debatu, kdy jsme debatovali dokonce úřad s Českou republikou Lucemburského soudu, kde Česká republika nechtěla přijmout názor, že i na ty kamery v autech se vztahují pravidla ochrany osobních údajů. Vůbec nejde o to, že je to nějaká složitost a že by to nemělo být jednoduše vydáváno a s tím pracováno, když je potřeba chránit veřejný zájem nebo dokonce soukromou bezpečnost, majetek a podobně. Ale tady šlo o to, zdali lze nějakým způsobem řešit nadužívání těch kamer a zdali podléhají i tyhle velmi levné strojky, které si kdokoliv objedná, podléhají nějakým pravidlům. Já neříkám všem pravidlům ochrany osobních údajů. Jo. A to samé s dronama, kde zase se to přehnalo a řeklo se, na začátku vypadalo, že to bude jenom regulovat jenom ochrana osobních údajů. Dneska jsme zjistili, že je to něco jiného. Proto jsem velmi mírně až monotónně unavně vysvětloval pravidla ochrany osobních údajů, což je prostě těch 70% toho ledovce pod hladinou, které bude potřeba odpracovat a my potom nahoře uděláme tu konferenci, kde řekneme, fajn, tolik je tam ty biometriky a takhle se s tím pracuje. Jo, já děkuju, poprosím. Petr Gondek, GDPR Support SRO. Já teda nemám i tak dotaz, jako spíš přilití oleje do toho. Policisté už vlastně zmínili, jak jsou regulováni, tam teoreticky nemáme co přidávat, protože policie má vlastně stanovenou regulaci, ale co říká toho soukromého sektoru, tak vlastně po zrušení registrace kamerových systémů ty firmy dneska nejsou vůbec nějak jako motivovány k něčemu tomu zpracovávat. Absolutní většina firm nemá zpracovanou ani dokumentaci podle pokynu 3 z 2019. Jako, jo. A nejsou k tomu nějak motivovány, že by to měli dodělávat. Jako, no. Protože tam prostě, pokud není žalobce, on Prokeš potvrdí, tak úřad se o to nestará, nepotřebuje se v tom starat. Dost často v rámci takových kamerových systémů, a to řeknu, že jako jenom hloupé, který vlastně jenom zaznamenávají, nejsou ještě nějak jako používány, k tomu dochází k porušování zákoníku práce, protože prostě jsou vyhodnocovány ty zaměstnanci, co dělají, kdy chodí na pauzu a tak dál. Takže ta regulace v tomto ohledu je určitě potřeba nějak dořešit, znovu zavést potřeba nějakou potřebnou registraci u úřadu na ochranu osobních údajů a tak dále. Jako jo. No, to by bylo asi. Jo, děkuju za dodatek a poprosím Alžbětu. Děkuju. Já jsem chtěla jenom reagovat na to, jak vlastně to teď vypadalo, že jsem představila ten dystopický scénář, jak vlastně všichni tady budeme pozorovaní a už teďka jsme. Já jsem si moc dobře vědoma toho, že ty technologie zatím v Evropě nemáme a nejsou nasazené v takovém množství, ale mým účelem bylo ukázat ten možný scénář, ten nejhorší, kterého se musíme vyvarovat. Nikoliv, že teď to máme a také nepopírám, že je nutné využívat tyhle ty technologie pro společensky prospěšné účely. Cílem spíš bylo ilustrovat, že tady s tím jsou spojená skutečně velká rizika. A třeba to, co se děje v tom soukromém sektoru, tak to, že vás banka nebo nějaký poskytovatel přesvědčí, že si zůstanete u nich a budete nadále předplácet ty jejich služby, tak to je úplně jiný dopad do práv toho jednotlivce, než když se mu řekne, my jsme viděli, jak si krčil tím obočím a že si mu chtěl ublížit.
přiblížit. Dneska, když jsem se měla, tak v rádiu říkali, odkazovali na nějaký pochybný výzkum, kde říkali, když se na někoho 6 vteřin díváte, tak buď to a nemrkáte, tak buď to se vám hrozně líbí a chcete s ním mít aférku, anebo ho chcete zabít. Takže to jsou skutečně jako věci, kde si musíme dávat pozor. Jo, máte pravdu, to souvisí. Ale tady si fakt musíme dávat pozor, proto jsem zmínila i tu pseudovědu a i vlastně, jestli toho vědoma, i to Unicri, ten institut, který říká, že třeba to predictive policing je strašně na hraně a že tam bychom si skutečně měli to vyhodnocování, to si musíme dávat pozor. Jak i zmiňoval tady pan Prokeš, tak vlastně to učení z těch dat má v sobě strašně bájas, má v sobě, může jakoby opakovat vzorce, které potom nám můžou vést ke společenským důsledkům, které jsou nezamýšlené. Byť třeba to uděláme pro dobrý účel, ale ta data potom budou jako určitým způsobem narušena a potom prokázat, že ten člověk ten úmysl neměl, taky zase dostáváme ho do určité pozice. Takže spíš mým účelem bylo upozornit na ta rizika, za tím účelem bychom se mohli bavit, jak tomu předejít, jaké záruky nastavit. Jo, moc děkuju. Poprosím teďka pana Bačkovského a pak pana Kužilka. Já právě nechci teď moc dlouho mluvit, protože budu v tom dalším panelu, ale zareaguju na ten predictive policing. Jo. To je samozřejmě taková jako představa vědecko-fantastická, která je dokonce podpořena i nějakou tou kinematografií už pár let jako starou, taky se mi ten film líbil. Dneska se mi na něm teda hlavně líbí to, jak si neuměli představit, že budou ta dotyková zařízení, jako k tomu ovládání toho všeho museli mít ty zvláštní rukavice, takže ta realita vidíme, že předbíhá i ten Hollywood. No ale pokud je o ten predictive policing, tak ono, já si to neumím vlastně představit v tom našem právním rámci, jo? Protože my vlastně jako stát můžeme zasahovat proti někomu, kdo něco protiprávního spáchal. Jo? Takže i kdybych existoval nástroj nějakého jako predictive policingu, tak já když se třeba tamhle na kolegu Vobořila, s ním máme jako dlouhý vztah, tak kdybych se na něj jako agresivně díval a plánoval, jakože potom mu řeknu pár ostrých slov nebo ho třeba fyzicky insultuju, tak ještě jsem jako nic trestného nespáchal. No, není vlastně žádný právní titul, aby se mnou mohla policie něco řešit. A pokud bychom vlastně vůbec nezměnili to, nebo pokud bychom nezměnili to paradigma našich trestních předpisů, tak ten predictive policing nedává v tomhletom kontextu vlastně vůbec žádný smysl. No, neměl by u nás žádné využití. Umím si představit, pokud by taková metoda existovala a byla spolehlivá, řekněme ji používat, já nevím, v situaci, kdyby nám to pomáhalo, řekněme, řídit naše síly v rámci třeba demonstrace. Jo? Ne, pokud jde o represi konkrétního člověka, tam prostě pokud on nic nespáchá, to je jako jasně daná věc, tam nemůžeme proti němu nějak zasahovat, ale umím si představit, že pokud by třeba umělá inteligence uměla varovat policii, že v nějaké konkrétní části davu hrozí násilné chování, takže tam prostě policie přesune jako ty svoje složky a tím tomu třeba předejde, protože ono většinou přítomnost policie má takový jako velice jako uklidňující efekt na řadu těch jako lidí, co zrovna přemýšlejí o tom, že by se třeba jako navzájem poprali. Tak to je jenom taková poznámka. Tak děkuji. Teďka se hlásil pan Kužílek. Děkuji, dobrý den. Já se pokusím vnést do toho trošku více dramatu. Já vás jenom ještě předám, že máte tři minuty, aby jsme to stihli, jo, tak... Jasně. Pro mě je nejdůležitější, kudy se ta debata vlastně jakoby vede. Ona se teda vede teď tady na linii, řekněme, ochránci soukromí dat práv a policie. Takhle to tady dneska vzniklo a je to svým způsobem logicky, je to na půdorysu této komise, která má vlastně tuhletu linii. Já se nedomnívám, že policie má správnou myšlenku, když říká, že je dobře regulována. Já si myslím, že je tam hrozně moc nejasností, když se na to člověk dívá zblízka, kdo se zjišťuje neuvěřitelné díry, mezery. Zároveň moje zkušenost nevede k tomu, že by bylo moc jako zneužívání. To přisuzuju tomu, že policisté jsou často jako rozumní lidé, kteří sami v sobě cítí, co jako radši už ne.
Jo, ale skutečně hodně jsem se zabýval pražským kamerovým systémem, vím, o čem mluvím, je to vlastně úplný maglajs z hlediska právního, z hlediska předpisů, úplně neuchopitelná nejasnost a přesto pravděpodobně nedochází k nějakému zneužití. Ale je to dáno něčím jiným. A to je hrozně důležitý. Já se domnívám, že v policii dlouhodobě jako není přítomen, nebo takhle, abych to řekl jasně. Je tady průrva, podle mě. Mezi těma dvěma pólama je průrva. Já ji vidím 20 let. Na jedné straně policie přirozeně přistupuje k veřejnosti, k obyvatelům, k jejich chování a tak. A neříkám to teď ve špatným. Jako k materiálu. My s tím materiálem jsme odpovědně pracovat tak, abychom dosahovali bezpečnosti. Ten druhý pohled je hodně jiný. My nejsme materiál. Tam je ten gap, v tom je ten rozdíl. Pojďme se zabývat, jak ho odstraňovat, ten rozdíl. Podle mě v obě strany potřebují se protchnout pochopením pro tu druhou stranu. Nějakým způsobem. Instrumentálně o tom říkal kolega Prokeš, to jsou DPO, podle mě asi ještě ta role vůbec nenastartovala. A myslím si, že je dobrý si uvědomit něco jako, já tomu říkám princip radioaktivity, jako hodně si uvědomit, že radioaktivní materiály taky umějí hrozně věcí. Hrozně dobrých věcí, třeba vám vyženou z ničej kůrovce nebo v krovu střechy, jo, že tam dáte radioaktivitu a zničí to ty brouky, které to žerou a vám spadne střecha. Ale všichni vědějí, že to taky je hrozně nebezpečný. A tohleto povědomí, bych říkal DPO, budiš furt někde malá Dana Drábová, to Drábová. Jo, pořád pozor, pozor, to je hrozně nebezpečný, vy si to teď neuvědomíte, ale takhle to poroste a za 2 měsíce umřete, nebo společnost umře, nebo někdo na leukémii, nebo něco. Jo. A tohle to jakoby si nějak probrat a skončím to tím, že je potřeba pořád porovnávat s, říkal bych, přirozeným životem. Když se díváte třeba na kamerový systém, který má schopnost trackingu na základě biometrické matrice nebo na základě SPZky, tak kde jako končí v dané situaci normálně to, co bychom přirovnali k činnosti policisty v terénu při zásahu, že prostě někoho viděl a teď za ním běží a kde se to přeleje do toho kamerového sledování, a kde tam nasadím nějakou tu technologii toho trackingu a kde začíná najednou policejní zákon v jiný kapitole pátrání, ke kterému musím mít najednou nějaké povolení a kde najednou začne, že jsem začal dělat vlastně sledování. Kde je ten moment jako? A to je úplně nejasný v tuhle tu chvíli podle mého názoru. A třeba úprava kamerového systému třeba pražského jako s tímhle vůbec jako nepočítá, nebo aspoň nejsem o tom uvědoměn. Jo. Čili tam jsou skutečně vážné otazníky, na které jsem chtěl upozornit, ale klíčově se domnívám, že je dobrý konstatovat, máme tady něco jako průrvu a pojďme jí z obou stran takhle zúžovat a jak se tohle zúžování konkrétně jako dělá, tečka. Tak já moc děkuju a za jednu větu. Tak poprosím velmi rychlou reakci. Já jenom u toho příkladu kamerového systému je potřeba rozlišovat, kdo je správcem a většinou městské kamerové systémy jsou ve správě měst a městských policií. Děkuju. Tak a začíná o pár minut později, tak já poprosím poslední dotaz, bohužel diskuze je tady živá, ale musíme se přesunout na pauzu a na další plán, tak poprosím poslední dotaz, který byl ještě. Tak dotaz, spíš se doplnění jako k tomu ještě. Jako. Paní Alžběta říkala, že ty systémy tady nejsou. Konica Minolta před 14 dnama měla velkou prezentaci na evropský systému, který prostě dají do prodejen a systém vyhodnotí, kolik je zákazníkovi, jaký má pohlaví a jak je spokojený zákupem. Jo? A prodejce vlastně nezajímá, že jo? Jako, jo, jinak cena instalace na prodejnu zhruba 100 000, takže to není nic moc. Jako, jo? A ty prodejce kamer vlastně nezajímá, jako, že ten uživatel nebo ten provozovatel by měl zpracovat DPI a podobně. Jako, jo? Ty to nezajímá, ani to neřeknou, že jo? Protože pro ně je důležitý prodat to železo nebo software. Že? Tak moc děkuju. Jo, myslím si, že to bylo dobře, že to padlo, že jsme tady ten marketing nechali trošku stranou, přitom zrovna on by si to možná zasloužil
také tuto rozpravu. A moc děkuji Alžbětě Krauzové, Josefu Prokešovi a Davidu Vofilkovi, který byli tady v panelu. Moc díky. A teďka bude pauza. Teďka, do kolika to máme napsaný? Do 11 hodin. Tak do 11 hodin si dejte pauzu, odpočíňte si a pak nás čeká druhý panel zaměřený na legislativu. Tak díky. Tak dámy a pánové, já vás poprosím, jestli byste se usadili a přistoupíme k druhému panelu, který by se měl více zaměřit na otázky tedy regulace, její podoby, její potřebnosti. Slyšeli jsme tady z některých úst, že vlastně třeba v sektoru policie žádná nová regulace potřeba není. Naopak oponentní hlasy, které říkají, že ano. Tento panel budu moderovat já a vzhledem k tomu, že máme na drátě pana evropského poslance Marcela Kolaju, tak myslím, že bude vhodné, abychom začali s jeho prvním vstupem. Tak předávám slovo. Děkuji za slovo. Vážené poslankyně, vážení poslanci, dámy a pánové. V prvé řadě děkuji poslankyni Kláře Kocmanové za organizaci tohoto semináře a možnost na něm vystoupit. Ta debata je velmi dobře načasovaná, neboť na úrovni Evropské unie se právě vyjednává akt o umělé inteligenci, který se mimo jiné věnuje zákazu využívání technologií způsobem, který shledáváme v nesouladu s evropskými hodnotami, jako je ochrana občanských svobod a právo na soukromí. A jedná se totiž o takové využití, o něm jsme přesvědčeni, že je škodlivé pro naši společnost a demokracii. Použití technologie na rozpoznávání obličejů ve veřejném prostoru je v návrhu Evropské komise ve stejné kategorii jako například používání technologií umělé inteligence pro systém sociálního skóre, který známe například z Číny. A komise navrhuje zakázat použití technologií na rozpoznávání obličejů nebo přesněji používání systému biometrické identifikace na dálku v reálném čase. A to bezpečnostními složkami na veřejně přístupných místech s výjimkou pro účely prosazování práva v případě, že ta technologie je použita pro prevenci teroristického činu, hledání pohřešovaných dětí nebo pátrání po pachatelích trestných činů. A to vše za předpokladu, že takové použití je autorizované soudním nebo administrativním orgánem. Podle zprávy z vlastní iniciativy týkající se použití umělé inteligence policií, bezpečnostními složkami a v trestním řízení je Evropský parlament toho názoru, že návrh komise je nedostatečný a použití těchto technologií ve veřejném prostoru by mělo být zakázáno úplně. Velkým problémem je totiž inherentní plošné šmírování všech občanů a ztráta soukromí. Je důležité si uvědomit, že identifikování osob ze záznamu představuje stejné ohrožení práv a soukromí občanů jako identifikace v reálném čase. Já bych teď rozebral ty jednotlivé aspekty těch výjimek, které Evropská komise navrhla. Co se týče použití v případě hledání ztracených dětí. Dítě, které se ztratí, se nebude pohybovat pouze na Václavském náměstí a proto bychom museli mít tyto technologie instalované na všech křižovatkách, na sídlištích, u lesů a patrně i v lese, aby technologie byla opravdu vhodná pro tento účel. Je toto reálné a chceme, aby naše společnost byla prošpikovaná kamerami, které mají schopnost identifikovat každou osobu na každém kroku. K otázce prevence teroristických útoků. Střelba na nevinné oběti je bohužel realitou i v Česku. V posledních letech došlo k útoku v nemocnici v Ostravě nebo v restauraci v Uherském Brodě. A pachatelé ovšem nebyli v hledáčku policie. A otázka, kterou mám pro policii, proto zní, zabránila by tato technologie těmto hrůzným činům. Jak tato technologie je účinná v identifikaci takzvaných osamělých vlků. No a další problematickou kategorií je autorizace sledování. Jaký mechanismus zabrání zneužití těchto technologií ke sledování opozice
novinářů nebo aktivistů ve státech, kde došlo a dochází k rozkladu právního státu. A soudy, natož pak administrativní orgány podléhající ministerstvu, nejsou nezávislé. A mám pochopitelně na mysli Polsko a Maďarsko. Kauza zneužití sledovacího spyveru Pegasus nám ukázala, že polská i maďarská vláda považuje sledování opozice, novinářů a dalších kritiků vlády za legitimní součást politického boje. A my bychom jim dali do rukou další účinný nástroj. A nezapomeňme na další příklad. Rusko. Tam jsou systémy na rozpoznávání obličejů používány k perzekování účastníků protiválečných demonstrací. Je to to skutečně Evropa, ve které chceme žít? Na podzim loňského roku Evropský parlament schválil zprávu, která volá po zákazu použití těchto technologií ve veřejných prostorech. Evropský parlament tedy stojí na straně občanů a jejich práv. A pozice Evropského parlamentu na toto téma v legislativním aktu bude známána ke konci tohoto roku. Legislativní proces pokračuje vyjednáváním s radou a s komisí a můžeme očekávat, že nařízení bude schváleno někdy během příštího roku. A v souvislosti s legislativou bych rád zmínil vývoj na používání technologií v Itálii. Italský parlament schválil dočasný zákaz používání těchto technologií ve veřejném prostoru do doby, než vstoupí v účinnost evropská legislativa. Proč? Italští poslanci totiž došli k názoru, že dokud není jasné, nakolik jsou technologie efektivní a jakým způsobem má být použití regulováno, tak by neměly být používány. A já jsem přesvědčen, že takový zákaz je vhodným řešením i pro Česko. Děkuji. Tak já poděkuji panu Marcelu Kolajovi a dále bych poprosil paní magistru Janu Patinovou, která je partnerkou advokátní kanceláře Pearstone, jestli by se ujala svých 10 minut zhruba. Děkuji. Jo, děkuji za slovo. Já jsem tady dnes nejenom za Pearstone, ale i za Spolek pro ochranu osobních údajů. My jsme zhruba před 2 lety vydali poziční dokument na využívání rozpoznávání tváří ve veřejných prostranstvích. Takže tady té problematice se Spolek věnuje vlastně zhruba už od roku 2019. A pokud mohu poprosit o prezentaci. Možná proč se tady vlastně dnes bavíme o regulaci konkrétní technologie. Právo v principu je technologicky neutrální. Já vlastně se hodně věnuji oblasti telekomunikací, tam je technologická neutralita dokonce zákonem zakotvená. A je to celkem nový přístup, že najednou bychom měli regulovat konkrétní technologii. A vlastně první technologií, jejíž regulace se zvažuje na evropské úrovni, je umělá inteligence a rozpoznávání tváří na veřejných prostranstvích je takovou podskupinou tady téhleté technologie. A tím důvodem, a já poprosím o další slide, je to, že některé technologie jsou takového kalibru, že zasahují do základních lidských práv. A to nejenom práva na soukromí, ale případně i dalších lidských práv. A potom dokonce se dovozuje, že jsou vlastně způsobilé rozložit strukturu naší společnosti, vlastně demokratické struktury, které jsme tady staletí budovali a na kterých jsou založeny evropské hodnoty. A pokud se vrátím k těm pokynům, které zmiňoval pan místopředseda Prokeš, tak tady Evropský sbor pro ochranu osobních údajů konstatuje, že ano, rozpoznávání tváří určitě zasahuje do zákonem nebo listinou zaručeného práva na soukromí. Ale vlastně tak trochu nad rámec svých pravomocí říká, že zároveň vidí dopad i na další lidská práva. A to je na svobodu projevu, svobodu myšlení a svědomí, svobodu shromažďování. A to tak, že vlastně to veřejné prostranství se pak stane méně svobodným. A vlastně lidé se budou sami cenzurovat a nebudou cítit svobodu jako pod dohledem takovéhoto kamerového systému vyjádřit svůj vlastní názor, zúčastnit se politické demonstrace nebo jiným způsobem vlastně se projevit, i když to jejich chování je zcela v mezích zákona. A
Tady to je vlastně něco, co ten Evropský sbor pro ochranu údajů specificky vypíchnul a zároveň specificky zabýval konfliktem s dalším právem, a to je právo na lidskou důstojnost. A součástí práva na lidskou důstojnost je, že není možné s lidmi pracovat, tak jak říkal pan Kužílek, jako s materiálem. Oni teda tomu říkají jako s objekty. Vlastně jako konstatují, že v mnoha situacích ta technologie na rozpoznávání tváří se vlastně snaží přiřadit lidem jakési jako neodpáratelné SPZky. A že právě proto ta technologie jako inherentně v konfliktu tady s tím základním lidským právem. To je velmi důležité z právního hlediska, protože my jsme se tady v první části toho panelu bavili zejména o konfliktu s právem na soukromí, případně na soukromý rodinný život. A tam je asi možné dovodit, že pokud ten kamerový systém s rozpoznáváním obličejů nasadím v souladu s GDPR, tak vlastně ten konflikt je vyřešen, protože GDPR je právě ten právní základ, který řeší konflikt mezi využíváním nějaké technologie a základním právem na soukromí. Nicméně soulad s GDPR neřeší konflikt s těmi ostatními základními právy. To znamená, že i pokud tu technologii nasadím v souladu s GDPR a pokud se vlastně zákonodárci shodnou, že ta technologie zasahuje i do dalších lidských práv, tak mu potřebuje stejně další zákonný základ. Není možné vlastně jenom souladem s GDPR odůvodnit, že tu technologii je přípustné nasadit. Já poprosím o další slide. A vlastně listina základních práv a svobod, potom nějaké evropské další předpisy, kladou určité nároky na kvalitu toho právního předpisu, který potom odůvodňuje takovýto zásah do základních lidských práv. Listina základních práv a svobod teda říká, že to musí být stanoveno zákonem, to je samozřejmě ta první podmínka. Zákon asi teoreticky může znamenat i vyhlášku, ale to je samostatná debata. Musí to být jenom v nezbytně nutné míře a musí to odpovídat cílům obecného zájmu. A třeba ty cíle obecného zájmu, já si nejsem jistá, že to, co tady třeba padalo jako efektivita, nebo často se říká snížení nákladů, zrychlení nějakých procesů, že jsou cíle obecného zájmu, které jsou takového kalibru, aby odůvodnili zásah do základních lidských práv. To musí být opravdu, jako si myslím, mnohem silnější cíl obecného zájmu, který potom nasazení té technologie odůvodní. Potom jsou ještě dva další evropské předpisy, které jsou tady v těch požadavcích na ten zákonný základ důležité. První je směrnice LED, to je Law Enforcement Directive, to je vlastně směrnice o zpracovávání osobních údajů orgány vykonávajícími právo. A ta vlastně trošku jakoby opakuje nebo reflektuje některé ty požadavky, které zmiňuje listina základních práv a svobod. Tam ty požadavky se týkají právního základu na biometrickou identifikaci. A zase tam musí to být stanoveno zákonem, musí to být nezbytné a navíc ta směrnice požaduje, aby tam byly vhodné záruky práv a svobod. A já se ještě krátce vrátím k tomu AI Actu, Actu umělé inteligence, který zmiňoval ve větším detailu i pan europoslanec. Ten AI Act, i pokud by byl přijat v tom úplně nejliberálnějším znění, tak jak ho navrhuje komise, a víme, že Evropský parlament k tomu má teda své jako výrazné výhrady, tak on vlastně obsahuje plošný zákaz rozpoznávání tváří na veřejných prostranstvích a z toho připouští výjimky. Ale ty výjimky nejsou zákonným základem pro takové zpracování nebo pro takový zásah do základních práv a svobod. Ty výjimky sami předvídají, že tam bude implementace na národní úrovni a že ta implementace bude zahrnovat s výjimkou hledání ztracených dětí a nějakých specifických obětí trestných činů, tak vždycky rozhodnutí soudu nebo nezávislého správního orgánu. Takže ten AI Act jako nelze použít bez další implementace jako základ pro nasazení technologií rozpoznávání tváří ve veřejném prostranství. A potom vlastně důležité ještě ten recital té Law Enforcement Directive opakuje nebo shrnuje požadavky judikatury k listině základních práv a svobod na tu kvalitu toho právního základu. Říká, že to ustanovení musí být jasné, přesné, předvídatelné. To znamená, nesmí to být nějaké jako překvapivé proti tomu, co by subjekty údajů nebo vlastně lidé intuitivně očekávali. A zároveň taky velmi důležité stanoví účely zpracování, ale stanoví
stanoví také postupy k ochraně a zničení údajů. Já si myslím, že tady v tom kontextu zejména ty postupy toho zničení údajů jsou velmi důležité, protože tady se bavíme vlastně o biometrické identifikaci v reálném čase. Takže já si myslím, že logické by bylo a pro ten účel by postačovalo, kdyby se ty záznamy minimálně těch biometrických šablon okamžitě mazaly, protože uchovávání biometrických šablon, já nevím, třeba po dobu 2 let, tak jak tomu možná, nevím, dochází na pražském letišti, je tak extrémní riziko a tak extrémní zásah, tady asi teda zejména do toho práva na soukromí, že si myslím, že v tom by teda ten zákonodárce určitě měl nějaký pořádek a nějaká pravidla zavést. Já poprosím o další slide. Tady navážu na pana Kužílka, jak vlastně vypadá ta česká právní úprava. Jako myslím si, že může na to být tolik názorů, kolik právníků, ale existují prostě seriózní články, které tvrdí, že tím právním základem pro nasazení rozpoznávání tváří ve veřejném prostoru je vlastně tady to ustanovení paragrafu 79.2 zákona o policii. Policie může zpracovávat osobní údaje, je-li to nezbytné pro účely činnosti dle zákona o policii, to znamená, tam je i prevence, je tam vlastně zajišťování národní a veřejné bezpečnosti a je tam samozřejmě taky odhalování, vyšetřování trestných činů. Tak myslím si, že tento výklad asi by byl úplně jako výsměch základním lidským právům, že to jako nelze seriózně připustit. Ale potom tam jsou teda nějaká jako další ustanovení, ke kterým se ještě dostanu, o kterých je asi možné vést nějakou debatu, jak vlastně by měla být v tomto kontextu vykládána. Potom ten zákon o policii ještě obsahuje ustanovení, že policie zpracovává tyto osobní údaje, které teda jsou zpracovává pro účely činnosti podle zákona o policii odděleně od jiných osobních údajů, to znamená třeba osobních údajů zaměstnanců. To samozřejmě je asi jako vhodné opatření, ale rozhodně to nenaplňuje požadavky vůbec ne na vhodné záruky do zásahu do práv a svobod, ale ani na postupy pro ochranu a zničení údajů, protože to asi není nějaká jako state of the art, jako kybernetická strategie oddělit ty údaje od jiných osobních údajů. Takže myslím si, že samozřejmě k tomu přistupuje GDPR, ale myslím si, že i ten zákon o policii by tady v tom jako zasloužil nějaké doplnění těch vhodných postupů a včetně zejména teda postupů pro zničení těch údajů. Já poprosím o další slide. Co je vlastně jako k diskuzi, nebo jak bychom mohli ten stávající právní řád upřesnit, vylepšit, třeba v době, kdy teda čekáme, jak dopadne ten akt o umělé inteligenci. Něco je možné třeba i výkladem, něco je možné drobným upřesněním a něco by vyžadovalo větší zásah. Pokud se podíváme vlastně na paragraf 79, myslím, že je tam špatný odkaz, možná je to odstavec 3, tak vlastně ten zákon o policii říká, že určité typy údajů, které jsou velmi blízké zvláštním kategoriím údajů podle GDPR, to znamená údaje o náboženství, zdraví, politickém přesvědčení a další tyto kategorie údajů, je možné zpracovávat ze strany Policie České republiky jenom pro určité velmi úzce vymezené účely. Ten typický účel, který je tam zmiňován, je za účelem vyšetřování konkrétního trestného činu, ale je tam, myslím, že potom i třeba ochrana osob a nějaké další jako úzce vymezené účely. A já si myslím, že tady do toho seznamu by logicky měly být doplněny i biometrické údaje a měl by být vlastně uveden do souladu s těmi zvláštními kategoriemi údajů, tak jak je zná GDPR, tak aby vlastně lidé měli nějakou elementární jistotu, že policie nakládá z jejich údají tak, jak předvídají a tak, jak vlastně jako mohou očekávat podle GDPR. To by samozřejmě znemožnilo využití těchto údajů pro prevenci. A myslím si, že to je asi jako reálná debata, kterou je vhodné mít, protože já si myslím, že ty údaje možná s výjimkou nějakých úzce vymezených účelů by pro prevenci trestné činnosti být používány neměly. A jak rozumím teda i jako od zástupců Ministerstva vnitra Policie České republiky, tak ani v současné době nejsou. Takže by to nebyl ani zásah do toho, jak policie v současné době funguje. A myslím, že by to jako velmi zvýšilo důvěru občanů v to, jak policie nakládá s jejich osobními údaji. Potom tady myslím, že ani není potřeba zákonná úprava, ale vlastně
Už dnes je zjišťování tělesných znaků dle paragrafu 65 odstavec 1 zákona o policii možné využít jenom v případě vyšetřování trestného činu u osoby, které bylo sděleno obvinění z úmyslného trestného činu. A myslím si, že není pochyb o tom, že biometrická šablona je zjištění tělesných znaků. To se samozřejmě, pak se můžeme bavit v kontextu toho biometrického kamerového systému. Jestli toto platí jednak u toho kamerového systému, to znamená snímání, řekněme, anonymizované té biometrické šablony u té jako běžné populace, která tam prochází tím kamerovým systémem, anebo jestli se to vztahuje jenom na tu osobu, kterou se snažím identifikovat. A tam se zase tak ještě odvolám na ty pokyny, které zmiňoval pan místopředseda Prokeš. Oni velmi jasně říkají, že zveřejnění fotografie na internetu nebo jinde, nebo jakékoliv jako jiné poskytnutí fotografie do veřejného prostoru, neznamená, že ten subjekt zároveň zveřejnil tu svoji biometrickou šablonu. To znamená, já když zveřejním svoji fotografii na webových stránkách Peerstone, aby klienti poznali, jak vypadám, tak jsem neměla v úmyslu zveřejnit svoji biometrickou šablonu pro účely zpravodajských služeb nebo činnosti Policie České republiky, aby mě mohla identifikovat na veřejně dostupných prostranstvích. Takže myslím si, že minimálně u toho druhého, to znamená sejmutí biometrické šablony té hledané osoby, jednoznačně spadá tady pod ten paragraf 65 odstavec 1 zákona o policii. Pak je otázka, jestli teda bychom to měli rozšířit i na snímání těch biometrických šablon osob, které procházejí tím kamerovým systémem třeba na pražském letišti. A to by pak ale ten kamerový systém samozřejmě nemohl fungovat, protože on jako neumí snímat jenom biometrické šablony osob, kterým bylo sděleno obvinění. Potom možná ještě další oblastí, tady se o ní dneska nehovořilo, je vojenské zpravodajství nebo zpravodajské služby. A tam zase já se domnívám, že už dnes identifikace osoby spadá pod zpravodajské techniky a myslím si, že zase sejmutí té biometrické šablony a potom následné využití kamerového systému pro identifikaci osoby jednoznačně je identifikací osoby a zároveň to nespadá pod žádnou z těch výjimek, která je v zákoně o vojenském zpravodajství, se který by vyplývalo, že to pak není zpravodajskou technikou. To potom dává nějakou elementární jistotu, že k těm technologiím přistupují jako ke zpravodajským technikám a nebo zpravodajským prostředkům, myslím, je ten správný název. A vlastně to má potom ty minimální záruky, které tam jsou podle zákona o zpravodajských nebo o vojenském zpravodajství. No a poslední vlastně taková úvaha o nějaké budoucí právní úpravě, kterou teda i spolek navrhoval v tom svém pozičním dokumentu, vydaném zhruba před dvěma roky, bylo inspirovat se právě režimem pro odposlechy, pro účely identifikace osob prostřednictvím rozpoznávání tváří. Já si myslím, že tím směrem vlastně jde i to nařízení o umělé inteligenci, protože ono vlastně zdůrazňuje tu nutnost soudního nebo jiného nezávislého schválení. Takže to by byla samozřejmě jako ambicioznější úprava českého právního řádu, kde by vlastně se jak pro orgány činné v trestném řízení, tak pro zpravodajské služby tato specifická metoda identifikace osob upravila podobně, jako už jsou upraveny odposlechy, to znamená pro orgány činné v trestném řízení se souhlasem soudu, stejně jako to předvídá ten AI Act, a pro zpravodajské služby tam je teda nějaká novela z minulého roku, která rozumím, že byla velmi ambiciozní a asi by nebylo úplně reálné jako jí teď nějakým způsobem doplňovat ještě o rozpoznávání tváří ve veřejném prostoru, ale minimálně pro ty orgány činné v trestním řízení si myslím, že to je vlastně režim, který bude nutný i s ohledem na AI Act a pro ty zpravodajské služby asi minimálně uznání, že se jedná o zpravodajskou techniku, by byl nějaký takový jako úplně bazální standard toho, abychom tady měli předvídatelnost práva v kontextu biometrického rozpoznávání tváří ve veřejném prostranství. A tím děkuji za pozornost a za možnost úvodního slova. Tak já děkuji za velmi zajímavý vstup a poprosím pana doktora Karla Bačkovského z Ministerstva vnitra, jestli by se ujal.
Jo, tak děkuju. Já jsem si původně říkal, že by bylo stylové, kdybych tady vystoupil posílen nějakou novou umělou inteligencí ministerstva vnitra, ale bohužel jsem ráno šahl do špatného šuplíku a posílal jsem se umělou blbostí, protože jsem si svoje poznámky vytiskl tak malé, že je teď nemůžu přečíst. No. Bylo tady mnoho předchozích příspěvků, takže já přemýšlím, na co všechno mám reagovat a určitě na něco zapomenu, tak to bude celý nesouvislý. Možná začnu tím, že byl tady zmíněn systém sociálního kreditu. O něm se často hovoří v souvislosti s umělou inteligencí. Já tomu si tak soukromně říkám, že to je takový trošku syndrom Skynet. Jo. Mám pocit, že řadu lidí, který ta umělá inteligence nějakým způsobem znepokojuje, takže někde v tom podtextu je ta představa toho systému z toho Terminátora. Prostě ta umělá inteligence, která když se zapne, tak do 3 minut zaútočí na lidstvo, protože prostě pozná, že lidstvo je nepřítel. Pokud je o systém sociálního kreditu, já bych v žádném systému sociálního kreditu nikdy žít nechtěl, ale současně si myslím, že systém sociálního kreditu podle mě není žádný nevyhnutelný důsledek strojového rozpoznávání obličejů. Je to spíš opačná kauzalita, možná umělá inteligence, která umožňuje rozpoznávat obličeje v reálném čase, je nezbytným předpokladem pro to, aby ten systém sociálního kreditu v té Číně vůbec mohl existovat, ale nemyslím si, že to z něj bez dalšího vyplývá. Je to asi stejná úvaha, jako kdybychom řekli, že na světě existují bezpečnostní složky a nepochybně takové existují, které využívají střelné zbraně k tomu, že zabíjejí desítky, stovky, tisíce lidí ročně, takže vlastně, když ozbrojíme naše bezpečnostní složky, že budou taky zabíjet tisíce lidí ročně, nebo když existují na světě složky, které používají pouta a obušky k tomu, že podezřelou osobu přivážou k topení a pak ji jako se řežou tím obuškem, aby prostě z ní vymámili přiznání, takže existence pouta obušku vede nezbytně k tomuhle následku. Já si to nemyslím, myslím si, že prostě žijeme v nějakém právním státě, kde jsou nějaká pravidla ústavnosti a pokud by měl vzniknout systém sociálního kreditu, no tak by ho musel někdo zavést. Musel by ho zavést právě tady na půdě zákonodárného sboru a já sám pro Boha doufám, že se to nikdy nestane. Pokud jde o nezbytnost regulace využívání metod identifikace, já tady neřeknu nic překvapivého, protože jsem přesvědčený pevně o tom, že taková regulace být musí. Současně si myslím, že v žádném případě nejsme v bodě nula. Dneska samozřejmě existuje právní regulace a já si v žádném případě zase taková odbočka nemyslím, že musí být jednou provždy neměná. Vyvíjí se svět, vyvíjí se technologie, právo na to musí reagovat. Když se podíváme do zákona o policii, jak vypadá dneska, jak vypadal před 5 lety, před 10 lety, před 20 lety, tak to prostě není stejná norma. A to, že ta norma prostě bude reagovat na změny ve společnosti, v bezpečnostní situaci a taky na změny v těch dostupných technologiích, to je spíš nevyhnutelný důsledek, než předmět nějaké debaty. Nicméně nějaká regulace už existuje a rozhodně to není regulace tak základní, která tady byla zmíněna. Prostě to, co tady bylo zmíněno, to jsou možná jen ty nejzákladnější atributy policejního zákona, které dopadají naprosto na jakékoliv zpracovávání osobních údajů, ale prostě faktem je, že dneska policie nemůže identifikovat libovolnou osobu, jak ji napadne. Dávno pryč je naštěstí ta doba, kdy policie mohla libovolně zastavovat lidi na ulici a chtít po nich prokázání totožnosti. Dneska prostě policie potřebuje konkrétní důvod k tomu, aby mohla tu osobu, jakoukoliv osobu identifikovat. Každá taková operace v činnosti policie je zaznamenaná, což je mimochodem důležitý bezpečnostní princip, že se nic neděje bez záznamu, aby to bylo prostě zpětně kontrolovatelné. A současně je to režim, který je přezkoumávatelný a taky je přezkoumávaný. Prostě pokud policie identifikuje konkrétní osoby, bývá to pravidelně i předmětem soudního přezkumu. Judikatura na tohle je vcelku jakoby ustálená. Jsou tam jasné požadavky, aby policie měla konkrétní zákonný důvod a aby ho taky dokázala zdůvodnit.
Současně platí i to, že ta soudní kontrola není tou jedinou kontrolou, kterou dneska máme. Prostě my a jsme za to rádi se pohybujeme taky v prostředí poměrně intenzivní veřejné kontroly. A já chápu, že to pan Kužílek tak nemyslel, ale nedá mi, než abych na to zareagoval. Já tam prostě to celé nevnímám, že existuje nějaká dualita jako vy, společnost, a my, příslušníci bezpečnostních složek. To jsme prostě všechno jako my. Jo, my jsme stejní občani jako vy, máme prostě stejné představy o svém soukromí. Já sám třeba nejsem šťastný, že technologický vývoj vede k tomu, že můj další model telefonu už asi nebude mít čudlík a díky tomu budu používat zřejmě face recognition, abych se vůbec dostal jako do telefonu, ale já jsem pevně přesvědčený o tom, že policie samu sebe vnímá skutečně jako součást téhleté společnosti, vnímá samu sebe jako instituci, která pracuje a ty lidi chodí do práce proto, aby, možná se to zdá jako takový to otřepaný heslo, co mají napsané na těch autech, totiž pomáhat a chránit, ale to je skutečně jako ten étos té policejní práce. K tomu taky patří to, že samozřejmě používáme a vždycky budeme používat jenom ty nástroje, které nám v té demokratické společnosti svěří zákonodárce. To znamená, že pokud prostě tahle ta debata bude mít jakékoliv vyústění, my na to máme nějaký odborný názor, který nástroj by se mohl hodit, který by mohl být praktický, který naopak třeba nepotřebujeme, ale bez ohledu na to, co my si o tom myslíme, tak prostě v finále ten suverén je ten zákonodárce. A pokud prostě nám některý z nástrojů zapoví, zakáže, no tak my ho nebudeme používat. Takhle jednoduché to je. Pokud jde o tu debatu o té nové právní regulaci. Já se přiznám, že v té debatě občas slýchám argumenty, které mi připadají zvláštní a nebo je úplně nedokážu pochopit. Třeba když bych se to měl vztáhnout k Nešku, tak úplně mi není jasné, jak evropským nařízením o užívání umělé inteligence zamezíme tomu, aby Putin sledoval pomocí umělé inteligence svoje oponenty při demonstracích. Bojím se, že to je možná trošku jako velká ambice. Pokud jde o využití těchto nástrojů v policejní praxi, právě často čelíme tomu argumentu, tak řekněte, jak by tahle ta konkrétní technologie pomohla v tomhletom konkrétním případě. Ono to často vychází z neúplně přesných představ o tom, jak ta policejní práce vypadá. Policejní práce velice často nestojí na tom, že se v konkrétní kauze použije jeden jediný zázračný prostředek, který tu situaci vyřeší. Často to vypadá právě tak, že podle těch konkrétních okolností se použijí ty nástroje, které jsou k dispozici, které prostě vycházejí také z toho, s čím policie začne pracovat, jaké má hned na začátku argumenty, nebo jaké má hned na začátku informace. Ano, když budou kamery jenom tak, jak jsou na veřejných místech a nebudou v těch lesích, tak asi se může stát, že se ztratí dítě v lese a my ho pomocí umělé inteligence nenajdeme. Současně ta realita společnosti taky funguje tak, že lidé chodí po veřejných místech. To znamená, že pokud bude existovat technologie, která umožní hledanou osobu najít na veřejném místě, pak je ne 100% jistota, ale poměrně slušná pravděpodobnost, že prostě tu osobu někde zachytíme. Kdybychom měli víc času, tak bych vám tady mohl vyprávět o konkrétních kauzách, velmi závažných trestných činech, vraždách, kde policie začala tím, že neměla žádnou jinou informaci, než informaci o tom, že se ta oběť ztratila, informace jako o podezřelém, ale nic dalšího. A vlastně třeba těmi metodami, které pomohly zdokumentovat pohyb té podezřelé osoby, se nakonec dokázala dostat až k tomu výsledku, ale na ty kazuistiky tady asi úplně čas nemáme. Co je pro mě třeba nedostatek té debaty, tak z mého úhlu pohledu ta technologie identifikace sama o sobě neznamená a priori zásah do práv určité konkrétní kvality. Podle mě je dramaticky důležité
koho vlastně v dané situaci identifikujeme. Jinými slovy, myslím si, že v té debatě musí být neustále přítomná i úvaha o tom, co má být ta naše referenční databáze. Když bych to uvedl na příkladu, tak v případě, že budeme mít, já nevím, kamery na náměstí Republiky a tou referenční databází bude registr obyvatel, to bude znamenat, že v tu chvíli budeme vlastně identifikovat všechny lidi, kteří chodili daný den, daný týden, daný měsíc nebo rok na náměstí Republiky do metra. To je informace, kterou si myslím, že policie mít nemá, k ničemu ji nepotřebuje. Neumím si představit, k čemu by jí mohla potřebovat policie v demokratickém státě, nebo respektive, kdyby to dokázala zdůvodnit, tak si stejně myslím, že bych si asi jako nepřál, aby takové zdůvodnění obstálo. Na druhou stranu, pokud v té referenční databázi budeme mít jenom třeba ty osoby, u kterých máme vážný právní důvod a dokonce třeba i soudní rozhodnutí k tomu, abychom omezili jejich osobní svobodu, potom vlastně ten systém umožňuje, že identifikujeme jenom tyhle ty osoby. Prostě má to technologická řešení, lze zajistit, aby prostě nedocházelo k tomu, že bude někde existovat informace o tom, kdo v úterý vlezl do metra, ale lze to nastavit tak, že když prostě do toho metra začne vstupovat osoba, která má být třeba omezena na osobní svobodě, protože byla odsouzena k dlouholetému trestu odnětí svobody, takže prostě pomocí toho systému ji identifikujeme. I tohle to považuji za naprosto legitimní předmět té veřejné debaty. No, prostě je zcela legitimní debatovat o tom, jestli takovýhle nástroj, když je k dispozici, jestli ho má česká policie používat nebo ne. Jo, protože je dobré mít neustále na paměti, že policie tady jako není zřízená sama pro sebe. Policie je tady zřízená proto, aby prostě plnila nějaký zákonný úkol, aby poskytovala té společnosti službu. Takže a jistě nechceme, aby přitom současně používala všechny možné nástroje, co jí jenom napadnou, prostě je to neustále ohledání nějaké rovnováhy. Takže ano, pokud prostě výsledek té debaty bude, že přestože ta technologie existuje, takže ji používat nemáme, pak ji používat nebudeme. Výsledkem samozřejmě bude, že se určitý typ úspěchu, řekněme, nebude vyskytovat tak často. S tím třeba souvisí i ty výjimky, které jsou dneska v návrhu toho nařízení. Já se přiznám, že my jsme k tomu poměrně kritičtí, nebo do určité míry kritičtí, protože ono ty výjimky na první pohled vypadají logicky. A současně vypadá logicky například to, že tam má docházet vždycky ad hoc ke konkrétnímu soudnímu povolení. No ale když si to vztahneme na ty konkrétní situace, tak když si právě třeba představím osobu, na kterou už bude existovat pravomocné soudní rozhodnutí o tom, že prostě má jít sedět na 10 let nebo má jít do výkonu trestu na 10 let, prostě proto, že spáchala závažný trestný čin, tak nevím, jestli dává úplně nejlepší smysl, abych měl ještě další soudní rozhodnutí na to, jestli tuto osobu, která je v danou chvíli na útěku, můžu mimo jiné se snažit najít pomocí metody face recognition, jo, protože musíme trošku měřit nebo vážit i ta jednotlivá práva. Tady právě někdo pravomocně přišel o svou svobodu. Existuje řada dalších nástrojů, které při pátrání po něm policie může používat. Jestli zrovna na to, aby se ho pokusila najít na kamerových záznamech, má existovat další soudní povolení. Mně osobně to třeba připadá, že to je hlavně další byrokratizace toho procesu, protože asi si obtížně umím představit soudce, i když možná mám jenom malou představivost, který řekne ano, tak já jsem ho odsoudil, protože někoho třeba zabil nebo okradl. Rozhodl jsem, že má jít do výkonu trestu, ale nedám vám svolení k tomu, abyste ho hledali pomocí metody face recognition. Tak. Stejně tak musím říct, že
když se formulovaly tyhle ty výjimky pro bezpečnostní složky, tak některé hypotetické příklady, které byly ze strany navrhovatele uváděny, mě spíš trošku jakoby děsily, jo, protože byl uváděn třeba příklad toho typu, že když bude mít policie informaci, že v daném prostoru hrozí akutně teroristický útok, takže tam zapne metodu face recognition. No tak tady vás můžu uklidnit, česká policie v okamžiku, kdy bude mít jako relevantní informace o tom, že na nádraží hrozí teroristický útok, tak tam nebude zapínat face recognition, ale pošle tam zásahovku. Jo, takže tady se jako nemusíme úplně obávat. Jo. Uvádím tenhle příklad spíš proto, že ty lidé, kteří se podílejí na formulaci těch výjimek, tak jak říkám, občas mají poměrně naivní představy o tom, jak vypadá vlastně reálně to zajišťování bezpečnosti, jak vypadá ta policejní práce, ale i to je asi jako nevyhnutelný aspekt toho dnešního života. Pokud jde o ten samotný návrh nařízení, no tak my jsme trošku skeptičtí, ale to asi už v tuhletu chvíli je rozhodnutá věc. My jsme třeba nebyli přesvědčeni o tom, že tam je jako nejlepší řešení, že je jeden jediný právní předpis, který má regulovat užití umělé inteligence. Měli jsme za to, že by bylo asi výhodnější, kdyby existoval minimálně speciální předpis o využití v bezpečnostní oblasti a speciální předpis, který bude regulovat, řekněme to, soukromoprávní využití nebo využití v biznise. To, co tady právě zaznívalo jako některé ty dystopické vize, totiž právě zneužití umělé inteligence k nějakému profilování, k automatizovanému rozhodování, to jsou určitě nebezpečí, která jsou reálná. Jsou to podle mě ale nebezpečí, která mnohem víc spadají do toho soukromého sektoru a myslím si, že vlastně i když se podívám na tenhle ten návrh toho nařízení, takže právě spojitost s tou bezpečnostní oblastí, takže to leda tak vede k tomu, že se celá ta diskuze zamlží, protože na jednu stranu tam mám přísné zákazy pro ty státní bezpečnostní složky. Na druhou stranu nevidím tam stejně přísné zákazy právě třeba pro ten soukromý sektor. Například pokud je o ten obecný zákaz vzdálené identifikace pomocí biometriky. Jo, to tam jako zatím je navrženo pouze pro ty státní složky. Nechci se vůbec tvářit, že ve státních složkách nemůže dojít ke zneužití nástroje, který ty složky mají k dispozici. Současně bych řekl, že některé ty obavy spojené s tou umělou inteligencí, právě pokud jde o automatické rozhodování nebo nějaké profilování, tam bych asi skutečně jako největší obavu nespojoval s tím státem, protože těch důvodů, proč si myslím, že to není pravděpodobné, je víc. První důvod je ta motivace. Proč by to ta složka dělala, k čemu by jí to bylo dobré. Další důvody jsou třeba i praktické z hlediska toho, že ta složka na to ani nebude mít ty nástroje. No, protože většinou, když existuje nějaká, řekněme, širší oblast technologií, tak konkrétní využití těchto technologií předpokládá, že na to musíte mít ten konkrétní nástroj. Policie si všechny svoje nástroje z jakékoliv oblasti kupuje v tendrech. Prochází to rukama prostě desítek lidí. Takže představa, že by si policie dokázala koupit třeba druh softwaru, který legitimně nepotřebuje, to si myslím, že se prostě se znalostí těch interních procesů, to si neumím vůbec představit, že by to někdo odsouhlasil, že by na to někdo dal peníze, že by se pod to někdo podepsal. Jo, je to prostě z mého úhlu pohledu vlastně nemyslitelná věc. Už možná trošku přetahuju, tak řeknu už jenom takový jako poslední pokus o bonmot. Jsem dneska vybaven tou umělou blbostí, tak možná to nebude ani dobrý bonmot, ale já vnímám jako umělou inteligenci něco, co je současně na začátku nějakého svého vývoje, že to je prostě věc, která přichází a my v tuhletu chvíli ještě nevíme,
čemu všemu ji bude možné využít, jaké bude mít efekty, dopady, něčeho se jakoby bojíme, ale ještě ani nevíme, na co všechno, když to řeknu úplně jednoduše, to může být dobrý. Když jsem se koukal na to, co vlastně, myslím, uvedla komise jako takový étos, který je zatím návrhem toho nařízení, tak tam nebylo, myslím, nic o tom, že se jako Evropská unie staneme lídrem ve vývoji umělé inteligence, ale bylo tam něco o tom, že se staneme tím lídrem v té právní reflexi toho vývoje té umělé inteligence. Tak já jsem přesvědčený o tom, že to je jako cesta, kterou zajistíme, že vlastně ta umělá inteligence se bude vyvíjet primárně někde jinde. Že my si to tady budeme spíš jako nakupovat, protože hned na začátku dospějeme k nějaké regulaci. A nedalo mi to, než abych si v téhle souvislosti nevzpomněl na George Stevensona a jeho lokomotivu, myslím, že se jmenovala Raketa, tak si říkám, že kdyby na začátku 19. století, kdy se tak jako začaly rozvíjet ty parní stroje a postavil tu první lokomotivu, tak kdyby se tehdy sešel britský parlament a řekl si, že je to vlastně docela nebezpečná technologie, protože se v tom používají ty hořlaviny a něco se tam spaluje a je tam pára o vysokém tlaku a taky to může jako způsobit různé jako nehody, takže je dobré to hned na začátku nějak jako opravdu s velikou opatrností zregulovat. Tak si kladu otázku, jestli by ta průmyslová revoluce nakonec neproběhla primárně v nějaké jiné zemi. Takže pokud je umělá inteligence v nějakým, a to já nevím, to nedokážu posoudit, nějakým jako předpokladem nějaké příští průmyslové revoluce, tak jsem si skoro jistý, že my jako lídry téhle průmyslové revoluce nebudeme. Ale možná jsem jenom zbytečný skeptik. Díky. Tak, já poděkuju a předám z poslední slovo kolegovi Václavu Machovi, který je náš spolupracovník v Jure a mimo jiné je vlastně hlavním autorem té naší studie věnované právě problematice rozpoznávání tváří. Jo, já děkuji za slovo. Myslím si, že vlastně na jedné věci se vlastně úplně shodneme asi všichni, že nějaká vlastně právní úprava vlastně jako bude potřeba. A vlastně vychází to i z toho, že ten AI je v podstatě jako dává nějakou povinnost prostě za víc mechanismy, jakým způsobem by se povolovalo případně vlastně spuštění té technologie a jako její využití. Takže v podstatě spíš jakoby ta debata by spíš měla směřovat, jakoby, jak by vlastně ta právní úprava měla vypadat. A těch variant samozřejmě hodně, může to být nějak fragmentární, může to být jako jeden jako právní akt, na to já v zásadě jako nějaký názor jako nemám, ale myslím si, že je potřeba ještě vlastně, z toho se vlastně řekla policie, jakoby rozdělit, protože oni jako mluvili o biometrice, jako o jejím využití celkově. A já si myslím, že jako tam je potřeba jako najít jako nějaký sporný bod, jo? Protože vlastně asi dneska ani nikdo nerozporuje to, že by měli mít jako právo odebírat DNA nebo ty korunky zubu nebo jako něco takového. To si myslím, že jako na tom je jako velká schoda a vlastně, kdybych tak řekl, tak vlastně tam kde vlastně nějak, jako to využití biometriky v nějakém konkrétním podezření, kde se jedná o třeba vyšetřování nějakého konkrétního trestního činu, a nebo i v případě jako autentizace jakoby na tom letišti, kde vlastně ten člověk, když jako opouští ten Schengen, tak tam vlastně zabere ta kamera pro kontrolu, jestli jako on, jsou tam na tu značku, tak to si myslím, že na tom taky jako není spor. Jo. To, co vlastně si myslím, že nějaká třeba jako ta odborná veřejnost nebo ty nevládní organizace, co nějakým způsobem jakoby co jim jako vadí nebo co kritizují, tak je vlastně využití vlastně ty biometriky pro nějaký něco, co má jako charakter hromadného sledování, kde vlastně
jako ve velkém množství lidí jakoby, nebo jako velkému množství lidí je odebráno, nebo jsou odebrány ty matematické reprezentace toho obličeje, kdy se to vlastně používá jako hromadně na vlastně na lidech, vůči kterým jako není žádný podezření, protože i tohle to samotný zasahuje právě jako do řady těch základních práv, už tady bylo řečeno, ať už je to důstojnost, právo na soukromí a podobně. A vlastně jakoby ta technologie toho dálkového nebo biometrické identifikace na dálku, jo, vlastně ten termín, se kterým pracuje to nařízení umělé inteligenci, jo, Remote Biometric Identification, tak to vlastně jakoby má jako i ten charakter, že ty lidi vlastně si to jako nejsou vědomí, jo. Kdyby prostě jim jako někdo kontroloval jako občanku, tak vlastně si to každý jako uvědomí, že vlastně jakoby je mu to, takže to je i to jako riziko té technologie, že vlastně probíhá jakoby bezvědomí těch lidí, že oni si vůbec jako neuvědomují, že jsou jako nějakým způsobem sledovaný. Takže jako tady to je vlastně jakoby důvod, proč se to může rozšířit jako nějakým hodně jako velkým jako nebo nějakým drastickým způsobem, aniž by to prostě jakoby nikomu vadilo. No, což jako samozřejmě může být jako problém. Každopádně já bych tedy chtěl vlastně jako souhlasím, co tady řekla Jana Patinová s tím, že vlastně ten právní, nebo chtěl bych to jako potvrdit, ten právní základ pro to Remote Biometric Identification, to vlastně to biometrické sledování kamerama, takže že ten vlastně právní základ a i vlastně jakoby podle jako vyjádření policie vlastně na základě toho paragrafu 79 odstavec 2 policie může zpracovat osobní údaje, je-li to nezbytné pro účely uvedené v odstavci 1. Jo, což si myslím, že opravdu je velmi, velmi jakoby slabý jako nějaký právní základ. I vlastně celní správa, v zákonu o celní správě, tak celníci vlastně tam mají to i rozšíření o to, že se to týká i zvláštní kategorie osobních údajů. Jo, a vlastně u té policie to jako není, i když třeba v důvodové zprávě je, že policie, tedy jakoby, že se to týká i té zvláštní kategorie. Jo. Takže já si myslím, že by to mělo být opravdu mnohem, mnohem lépe specifikovaný. Na druhou stranu si myslím, že je potřeba jako policii jako i nějakým způsobem pochválit, jo, protože oni vlastně od 1. ledna tak mají vlastně závazný pokyn policejního prezidenta, který se jako velmi obšírně zaobírá právě tématem ochrany osobních údajů, což prostě si myslím, že je krok správným směrem. Ovšem, jako je to vlastně není to právně závazný. Jo. To může člověk jakoby vyžádat na základě třeba zákona o osobním přístupu k informacím, ale už v podstatě jakoby to není nějakým způsobem jako zveřejněný. Jo. Takže jako já si myslím, že opravdu je jako potřeba vytvořit jako nějakou jako právní úpravu, která bude jako právně závazná. Jo. Nebude to prostě nějaký pokyn nebo interní instrukce a podobně. No. Tak jako možná jako bych se i vyjádřil vlastně k tomu, vlastně, jakou problematiku by měla vlastně ta právní úprava řešit. Tak já si myslím, že jako jedna z velmi jako důležitých věcí je zda jako předávání nějakých těch jako dat biometrických. Jo, protože v současné době vlastně to předávání dat vlastně jakoby není jako nějak moc jako zákonně upravený, protože jako jiná jako právní úprava jako ochrany osobních údajů je u zpravodajských služeb, jiná u ostatních bezpečnostních sborů, jako je třeba jako by ta policie, celní správa a další. A tam si myslím, jako, že je jako velký problém, protože jako ta evropská legislativa se vůbec jako nedotýká těch tajných služeb, jo, což je bezpečnostní informační služba, vojenské zpravodajství a úřad pro zahraniční styk a informace. Takže to je jakoby hodně jako velké bílé místo, že já si myslím, že jakoby to předávání těch dat
biometrických těch jako lidí by mělo být nějakým způsobem vyřešený. Jo. Protože na tom jakoby dneska jediným vlastně jakoby na tom jediným kamerovém systému, kde vlastně probíhá nějak systematicky to remote back, ta biometrická identifikace vlastně v tom reálném čase, tak jako v Praze na letišti Václava Havla, a tam vlastně policie České republiky předává ty data celní správě, předává je právě bezpečnostní informační službě, předává je vojenskému zpravodajství a úřadu pro zahraniční styky a informace, jako pravděpodobně, nebo podle těch vyjádření, které jako měli, tak by to měli předávat i tady těm institucím. Z toho vlastně, pak je tam vlastně ta otázka jakoby doby skladování těch dat, jo, což by jakoby ta jakoby právní úprava taky jako měla řešit, protože policie tvrdí, že tady skladuje ty biometrické data, ty matematické reprezentace těch lidí, kteří tam jako prošli, tak je skladuje 30 dní a celní správa ta podle jako informací, které mi poskytla, tak je skladuje 24 měsíců, což jako je jako nějaký jako velký rozdíl. Jo. Možná tam mohlo dojít jakoby k tomu, že třeba jakoby mi ty informace byly přidány nějak jako fragmentárně, jo, takže jakoby jako nedokážu posoudit, ale myslím si, že i tohle to by měla jakoby ta právní úprava řešit. A potom vlastně jakoby, jak dlouho potom jsou ty biometrické jako údaje lidí skladovaný vlastně těma spravodajskýma službama, tak to vlastně jako nikdo neví, ale já si myslím, že třeba po kauze Vrbětice si myslím, že už jakoby budou jako skladovat pořád, jo, pokud se k ním jako dostanou. Že tam už vlastně jako nějaký jako limity asi nebudou. Takže jako je otázka, samozřejmě jako otázka, jestli tohle to má jakoby ta právní úprava řešit nebo ne, což jako já na to jako nějaký asi třeba jednoznačný názor jako nemám. A potom jako co si myslím, jako jakým způsobem by se mělo jako při té jako právní úpravě postupovat, tak si myslím, že by jako mělo být vlastně, že tím, že vlastně máme tady to letiště Václava Havla, kde vlastně jakoby už jsou jako nějaký výsledky konkrétní. Tak to by tohle, kdyby vlastně ty data z toho, který byly jako v podstatě tam získaný, mohly vlastně, pokud by byly nějak statisticky zpracovány, mohly vlastně sloužit tomu, jakoby k tomu zhodnotit, jak moc je potřebná ta nová právní úprava a jakým způsobem jakoby vést, protože vlastně z toho vlastně, jak tady vlastně si říkáš tam jako ta referenční databáze, tak já jsem si právě vyžádal i ten pokyn policejního prezidenta k systému PATROS. A tam vlastně jako, jo, a to je vlastně, ta referenční databáze, se kterou vlastně jsou ty vlastně ty miliony osob, které tam ročně projdou, tou veřejnou částí toho letiště Václava Havla, tak tady s tím systémem jsou porovnávaný. A teď jako tady jako otázka, jakoby, které všechny osoby jsou jakoby, v tom systému PATROS, jo? Protože tady vlastně zaznělo od pana Draganova, že vlastně jakoby tam jsou vlastně jenom lidi, kteří spáchali nějaký velmi závažný zločin, jako teroristické útoky. O SISu, jo, tak to se omlouvám. Já jsem právě pochytil vlastně ten systém, vlastně jakoby, když jste mluvil o té referenční databázi, se kterou vlastně jsou srovnávány ty lidi na letišti Václava Havla. Jo, jestli to jsou vlastně jakoby opravdu tedy jakoby pachatelé jakoby teroristických jakoby činů nebo obchodování s lidmi a podobně, anebo jestli tam jsou jako i jako další lidi, kteří vlastně jsou nějak jako v pátrání, protože v tom systému PATROS, který jsou vlastně dneska v té referenční databázi, tak tam by měly být jako podle toho pokynu i osoby, které vlastně jakoby jsou vedeny jako svědci a nedostali se třeba k tomu soudu. Jo? Že vlastně tam ta jakoby skupina je jako relativně hodně široká. Takže já si myslím, že by bylo jako asi dobrý v podstatě jako vyhodnotit nějakým jako způsobem i
který jasně, jakoby, nebo jak, jakoby, koho tam ten ekosystém zachytil. Jo? Protože ve chvíli, kdyby jsme vlastně zjistili, že tam jakoby z 99% to jsou jako třeba lidi, kteří jako spáchali nějaký jako trestný čin jako krádež, anebo jako ty nejčastější, jako ty nebo neplacení jako výživného, tak samozřejmě jako je jako pak otázka, jestli takový jako systém, který bude tedy zpracovat osobní údaje milionů lidí, jako chceme, jo, který jako na tomto. Takže jako to si myslím, že bylo jako fajn vycházet jakoby z těch jakoby dát, no, pokud by byly nějakým způsobem jakoby přístupný a minimálně třeba jako aspoň v tom legislativním procesu, no. A já myslím, že asi to může být teďkom pro tohle chvíli všechno a nechám to jako na nějakou případnou debatu. Já děkuji. Já bych teď nechal jenom reagovat panelisty a pak určitě vám dám jako prvnímu slovo. Takže prosím, vzájemně máme zhruba nějakých 25 minut, tak poprosím stručně, aby se dostalo na co nejvíc lidí, tak pan Bačkovský. Já jenom stručně k tomu Patrosu. Jo, v Patrosu jsou vlastně dvě kategorie osob, osoby hledané a osoby pohřešované. Tyhle ty kategorie jsou obě dvě definované v zákoně o policii. Jednoduše řečeno, pohřešované osoby jsou osoby, o kterých se neví, kde jsou a je nějaký legitimní důvod domnívat se, že mohou být ohroženy na životě nebo na zdraví. Hledané osoby, tam je to ještě jednodušší, to jsou osoby, u kterých je nějaký zákonný důvod k omezení osobní svobody. Jinými slovy, jsou to osoby, které, když policie potká, tak je prostě může okamžitě omezit na svobodě. Většinou jsou to osoby odsouzené, nebo osoby na útěku, nebo osoby, na které byl vydán příkaz k zatčení. Jo, takže tam si prostě klaďme otázku, jestli osoby, se kterými právní řád už dneska spojuje ten důsledek, že má být omezena jejich osobní svoboda, tak jestli je máme být schopni jako identifikovat, když nám projdou letištěm. Protože když ukážou občanku, tak jako je tam hned někdo zbalí. Takhle jednoduchý to je. Tak jestli někdo z dalších panelistů, pan Patinová. Já možná jenom ještě krátce, tady jsme se vůbec nebavili o té kvalitě těch veřejných prostranství, jako na kterých by ta technologie měla být nainstalovaná. Vlastně z těch jako důvodů, které jsme tady diskutovali, se zdá, že jako teoreticky úplně všude, protože všude se může vyskytovat ztracené dítě nebo nějaký pachatel nějakého závažného trestného činu. Tak to já si myslím, že asi by neměla být ta perspektiva, jak se na to díváme. Byla otázka třeba, proč by jako na náměstí republiky měl nebo neměl být takovýto systém nainstalován. A myslím si, že samozřejmě jako GDPR v tom pomáhá, protože existuje něco jako DPIA, kde by se měl vždycky zvážit ten zásah do soukromí jako v porovnání s těmi zájmy, které teda tím zásahem do soukromí získávám. Ale pokud máme takto obecně definované zájmy, že teda jako chci případně jako v příštích 100 letech jako najít nějakého pachatele trestného činu právě na tomto místě, tak si myslím, že to není ten dostatečný filtr. Takže to je asi něco, co nevím, jestli je nutné na úrovni zákona, nebo jestli by k tomu měl třeba Úřad pro ochranu osobních údajů se nějakým způsobem vyjádřit, ale určitě si myslím, že nějaký filtr, kdyby něco takového bylo připuštěno, tak potřebujeme. A potom velkým problémem si myslím, že je transparentnost, ať už předem nebo následně. A k tomu se vlastně taky vyjadřoval Evropský sbor pro ochranu údajů v těch svých navrhovaných pokynech. A myslím, že to, co teď jako navrhuje ta Law Enforcement Directive, že by to bylo někde jako na stránkách toho správce, to znamená na stránkách Policie České republiky nebo zpravodajských služeb. Asi jako těžko, než vstoupím na náměstí republiky, tak se půjdu podívat na stránky zpravodajských služeb, co se tam o mě bude zpracovávat. A samozřejmě potom, pokud je to nějaká celospolečenská debata, vlastně tak, jak tady bylo řečeno, tak Policie České republiky je i pod celospolečenským dohledem, tak si myslím, že i ta následná transparentnost, která teda už nevyplývá z GDPR, ale v jakém rozsahu, kde ta technologie přesně nasazená, k čemu byla využita ve vztahu ke kolika osobám. A já teda osobně si myslím, že
u soukromých kamerových systémů, prostě když vejdu do obchodního centra, tak tam musí mít prostě ohromné označení, tady jako začíná kamerový systém. Tak já si myslím, že stejně tak by měly být velmi výrazně označeny ty veřejné prostory, které jsou takto sledovány, s tím teda, že tam je i ten systém rozpoznávání obličejů. Jako já si představuju to nasazení spíš v nějakém jako českém Bronxu, jako někde, kde opravdu často dochází jako k páchání násilné trestné činnosti, a pak by teoreticky teda samozřejmě takovéto označení mohlo mít samo o sobě nějaký preventivní efekt, pokud věříme tomu, co říká ten Evropský sbor pro ochranu osobních údajů, že už jenom jako pocit lidí, že ta technologie je nasazená, vede ke změně chování, byť i případně zcela legitimního. Tak, pardon. Já poprosím, jestli ještě někdo z panelistů, jestli třeba pan Kolaja nechce něco nějak reagovat? Já bych chtěl, jestli můžu, já bych reagoval zejména na pana Bačkovského z ministerstva vnitra. Je toho hodně, ale já se budu snažit být stručný. A začal bych od konce tím bonmotem a reagovat na to takovým svým trochu bonmotem. A to je to, že podle mě tady dochází jako k zásadnímu nepochopení, jakým způsobem vlastně vůbec funguje evropská legislativa. Ten legislativní akt o využití systému umělé inteligence skutečně nemá za cíl to, aby se Evropa stala lídrem ve vývoji umělé inteligence, protože na to jsou prostě úplně jiné prostředky. Ten argument ovšem, že jak si umělá inteligence se bude vyvíjet kvůli tomuhle legislativnímu aktu někde úplně jinde a my si to budeme kupovat, je lichý, protože my nastavujeme podmínky pro využívání umělé inteligence na vnitřním trhu. Bez ohledu na to, jestli tu umělou inteligenci vyvíjí evropská firma nebo firma mimo evropská. Vlastně ten akt se téměř netýká toho vývoje umělé inteligence jako takové, ale skutečně se týká toho použití, jakým způsobem může být nasazena, a když je nasazena nějakým určitým způsobem, tak musí existovat nějaké pojistky. To je takzvané vysoce rizikové užití umělé inteligence. Jinak já bych určitě neřekl, že regulujeme nějak extra na začátku, kdy nevíme, co umělá inteligence dokáže a nedokáže. Ten koncept je známý, je velmi dobře akademicky prozkoumaný zhruba od 80. let minulého století a známe celou řadu případů už z dnešní praxe, kdy umělá inteligence diskriminuje, a to právě proto, jakým způsobem funguje, protože je to strojové učení a když ten stroj prostě špatně naučíte, tak potom dochází ke špatným výsledkům. Když jsem mluvil o demonstracích v Rusku, jak Putinův režim perzekuje demonstranty protiválečných demonstrací, tak já jsem tím nechtěl říct to, že když budeme mít tady nějakou regulaci v Evropské unii, že by to snad mělo tomuhle přesně zabránit, ale spíš jako demonstrace toho, kam až to může zajít ve chvíli, kdy vlastně si nemáme nějaké pojistky, které jak si zaručuje, že máme demokracii. Ono to totiž policii samozřejmě pomůže. Já si jako myslím, že to je naprosto bezesporné. S tím asi na tom se shodneme úplně všichni, že ta technologie policii může pomoct, ale ten fakt je, že prostě demokracie potřebuje nějaké pojistky proti zneužití a ta zcela validní otázka je, jestli dané použití dané technologie je prostě přiměřené, anebo jestli ta možnost, že prostě najednou ten systém bude sledovat jaksi novináře nebo opozici, což prostě, jak říkám, i v evropských zemích, kde jaksi teoreticky funguje demokracie, jako je Polsko a Maďarsko, tak tam prostě jsou ty případy toho, kdy ta vláda skutečně nechala sledovat třeba novináře. Takže tato otázka je prostě zcela validní. A jestliže vlastně vy říkáte, že jestliže policie bude mít podezření o tom, že
na nádraží se plánuje nějaký teroristický útok, tak nebude zapínat facial recognition, protože tam pošle zásahovku, tak vy mi tím vlastně dáváte zapravdu, že ten systém pro tenhle ten use case vlastně vůbec nepotřebujeme. Jinak mně to přijde jako taková jako velmi typická vlastně diskuze, když se vytváří téměř jakákoliv regulace. Prostě toho, koho to nějakým způsobem může zasáhnout, tak bude říkat, že by se to vlastně nemělo vůbec regulovat, protože to bude škodlivé. Paradoxně, já když se bavím se soukromým sektorem, tak oni říkají úplně to přesně stejné, akorát obráceně. Oni říkají, no nás by se to vůbec nemělo dotýkat, protože my vlastně vůbec nejsme takovou hrozbou ve společnosti. To je ten stát, že jo, který může, má obrovský prostředky a může všechny sledovat, to my jako vůbec nejsme. A já vlastně nesouhlasím ani jedním z těch dvou pohledů, protože prostě ta hrozba samozřejmě může přijít jak ze soukromého sektoru, tak ze sektoru státního a celá ta diskuze je vlastně jenom o tom, do jaké míry je přiměřené tu technologii využívat. Jinak, co se týká prediktivních systémů, tak i v policii byly používány například ve Spojených státech, kde oni se snažili predikovat, kde se budou v nějaké větší míře dít, kde se bude dít nelegální činnost nebo trestné činy. A podle toho plánovali, to vlastně, jak velká bude nebo jaké bude rozmístění jednotek policie po městě. A asi bych řekl, že jako lidé, kteří vědí, jak umělá inteligence a strojové učení funguje, tak asi jako chápou, že vlastně celý tenhle ten nápad je vlastně úplná hloupost od počátku, protože vy prostě ten stroj naučíte, že v některých částech města je víc trestné činnosti a proto tam pošlete víc policistů. A potom vlastně výsledkem toho je samozřejmě tam, kde je větší přítomnost policejních jednotek, tak tam odhalíte víc trestných činů a zase s těmito výsledky zpátky nakrmíte ten stroj a on vám řekne, no tak tam pošlete ještě více jednotek a ono se to je skutečně přesně to, co se stalo, že vlastně potom v jedné části města bylo tak nějak jako přepolicajtováno, zatímco v druhé části města vlastně nebyly skoro žádné policejní jednotky, protože se tam teoreticky žádné trestné činy neděly, nicméně s tím, že tam došlo ke snížení přítomnosti policie, tak je otázka, jestli to vlastně vůbec byla pravda. Co se týče nákupu softwaru, který policie vůbec nepotřebuje, tak já myslím, že s korupčními kauzami, které se tu a tam objevují a zrovna tato vláda prochází takovou, řekněme, decentní korupční krizi, tak je jako zcela zřejmé, že prostě jako nakupovat software, který vlastně vůbec nikdo nepotřebuje, zase jako není tak úplně náročné a prostě se to dít může. Tak já děkuji a teď bych dal postupně tedy šanci ostatním diskutujícím. Pan Draganov se mi hlásil jako první, pak byl pan Kužílek, potom vy, potom paní Matochová. Děkuji moc za slovo. Já jsem se hlásil tak úpěnlivě proto, že mám být v půl jedné někde úplně jinde a už jsem chtěl odejít, tak zkusím ještě ten příspěvek říct, zkusím, aby byl krátký. Já jenom z technologického hlediska těch možností je celá řada. My tu mluvíme o, jako velice hypoteticky, možná někdy i bez znalosti těch technologií, ty se dají limitovat různým způsobem, že to nemusí být vždycky na základě toho, že rovnou řekneme, zakážeme, povolíme, ale taky řekneme, jaká technologie, jak bude používaná, protože třeba dneska není v podstatě problém mít kameru, která v sobě má těch 10 nebo 100 zájmových osob, sejme ten obličej osoby, která prochází, vytvoří matematickou reprezentaci, porovná to proti té matematické reprezentaci a když se neschoduje, jak ji zahodí. To znamená, vůbec žádná informace o té osobě se vůbec nikam dál nedostává a jenom v případě, že je tam schoda, tak se pošle někam informace, zachytil jsem zájmovou osobu, běž tam. A čili jsou metody, jak technologicky se to dá omezovat. Není to tak, že by se ukládala nějaká rozsáhlá obrovská databáze každého, kdo projde kolem té kamery. Čili tyhle metody se dají technologicky řešit. Má se, a my bychom měli jít
po tom, co chceme dosáhnout. Jo, protože já jsem jeden z hlavních věcí, kterou jsem chtěl říct, je, že já jsem byl jako jeden z desetiny lidí, kteří studovali tady na právnické fakultě v Praze, tak jsem navštěvoval etiku práva a teorii spravedlnosti. Hrozně mě udivilo, že to nebyly samozřejmé předměty povinné pro všechny. A proto si občas třeba přečtu i tu listinu základních lidských práv a svobod, jak tu základní z OSN, tak tu naší, kterou máme v ústavě. A já bych akorát jenom řekl, že taky obsahuje právo na život, zdraví, právo na důstojný život, na svobodu a na bezpečnost. A že ty práva musíme vyvažovat všechny, že když jenom vytrhneme z té listiny jenom pár jako věcí a řekneme, musíme tu důstojnost chránit a to, že mě zabírá kamera, je nebezpečí pro důstojnost, tak si musíme uvědomit, že když nám nedáte ty nástroje a nenaučíte se nás taky správně omezovat a kontrolovat, to je úplně v pořádku, tak se může stát, že nějaký darebák omezí něčí jiný důstojnost, možná i zdraví a možná i život. A já v této diskuze častokrát postrácím to, aby v ní bylo jasně řečeno, milí občane, my jsme pro tebe udělali skvělou věc, zakázali jsme policii jako používat tyhle technologie, které považujeme za nebezpečné, ale současně ti teda musíme říct, že jsme taky současně snížili možná tvoji bezpečnost, tak jenom abys to věděl. Proč ono se to říká vždycky jenom trochu jako jednostranně, jo? Že se řekne, my jsme pro tebe udělali tohle, ale už se neříká ta druhá část a zároveň možná nebudeme na 6. místě na světě nebo v Evropě v bezpečnosti, ale klesneme třeba na 26. A jestli jsi s tím smířený, tak OK. A taky počítejte s tím, že se sníží příjem z turismu, protože lidi se na to koukají, když někam jedou. A tyhle věci samozřejmě jsou velice komplexní, složité a já jenom tohle to bych do té debaty chtěl přidat, že koukejme se na tu listinu práv a svobod v celé komplexnosti a ano, opravdu, jestli občan si to nepřeje a jestli občan chce prostě se bát jít 10 hodin domů, tak jako my to omezení sneseme jako policie, ty lidi to prostě nebudou dělat, my tu technologii prostě nebudeme používat a já sám jsem velice opatrný v používání nových technologií, přestože jsem z IT, protože si uvědomuji, jak ty technologie mohou být invazivní, ale zároveň nesmíme vylít s vaničkou dítě. To je jakoby jenom, co jsem já k tomu chtěl říct. A trošičku jenom doplním, že ty naše vnitřní předpisy jsou pro nás dost hodně závazné. To je rozhodnutí pana policejního prezidenta, tyhle ty, o kterých se my bavíme, to je rozkaz nebo pokyn pana policejního prezidenta a ty jsou pro všechny lidi ve služebním poměru nebo v pracovním poměru závazné, mají sílu nějakého jakoby sekundárního, terciálního legislativy, ale pro nás prostě to je něco, za co toho člověka můžou vyhodit z práce a může se na základě toho, že to porušuje, začít i třeba trestní stíhání. Takže pro nás to není jen nějaká a to, že není veřejná, tak to má dobrý důvod, protože samozřejmě někdy tím chráníme své postupy, protože když bude veřejně se vznát každý náš postup, jak se snažíme společnost chránit, tak současně víte, jak máte taky obejít ty naše postupy. Čili je to velice komplexní a já tomu úplně rozumím a dokonce já mohu říct, že přestože mi to zabírá čas, který mi zoufale chybí, tak jsem za tyhle ty debaty velice rád, protože mi něco přinášejí a budu rád, když taky ta strana, která má ty obavy, bude reflektovat i ty prostě potřeby adekvátně tak, aby na tom nakonec byla nejlíp společnost. To znamená, že nevyhraje ani policie, nevyhraje ani někdo, kdo myslí, že chrání víc ty její práva než třeba policie a může to být i pravda, ale že vyhraje občan, který bude adekvátně chráněn ze všech hledisek těch svých práv, který mu dává vstav. To je za mě všechno a já se omlouvám moc, že nemohu poslouchat dál, protože mě by to velice těšilo, ale já mám prostě nějakou povinnost, kterou nemohu úplně odsunout a já věřím, že kolegové z policie a z vnitra dostatečně mě zastoupí, kdyby bylo potřeba k tomu něco říct. Tak já děkuji za příspěvek i za účast vaši a poprosím pana Kužílka. Děkuji, já se pak taky budu muset omluvit podobně, budu muset utíkat. Já budu trvat na tom svém obrazu, že zatím obě strany setrvávají ve svých zákopech a mě to zajímá jako konstruktivně, jako přátelsky, jako jak se z toho vykopat. Pan Bačkovský ví, že my se v tomhletom smyslu potkáváme a střetáváme 30 let, pane Bačkovský, 30 let to je. Aha, tak vy jste ještě tehdy, když jsem se podíval na psaní v roce 91 policejního zákona, tak já jsem měl pocit, že už jste se tam někde vyskytoval v bezpečnostním odboru. O čem je to přetlačování? Je to přetlačování o
jedna strana říká, ale ono je to efektivní, a druhá strana říká, dobře, ale vám přitom vylítávají určité rizika z toho a my chceme ty rizika omezovat. Jo? Je to zase stejně jako tou radioaktivitou, tou vyženou toho kůrovce z toho krovu a někdo říká, ale je to dostatečně jako uzavřený do sebe a nehrozí to. A v tom je ten spor pořád vlastně tak či onak. Jaký jsou ale výchozí skutečnosti? Tak my tady máme situaci, kdy třeba podle mě mimo ústavně, abych neřekl slovo protiústavně, se uchovávají identifikace všech řidičů po Praze, i když ne rychle. Jo? A kriminálka si v tom potom 2 roky hledá, jestli někdo náhodou někde. Nebo mýtný systém, naprosté porušení privacy by design, prostě nejdřív se snímají všechny auta, pak teprve se zjistuje, jestli bylo to tak, jestli to je nákladák, pak se dozvíme, že tajná služba si z toho přečte, kdo jel z Německa kam. Proč třeba relativně nedávno tajné služby dostaly možnost pořídit si kompletní kopii databáze fotografií evidence obyvatel? Mě tenhle ten nový paragraf tam velmi zaujal. A kdo mi tady bude co říkat, že to je pro něco jiného než pro face recognition celého obyvatelstva? A samozřejmě, že když se zabývá člověk pražským kamerovým systémem, tak si vlastně všimne, a to slovo všimne se k němu vrátím a tím budu taky končit, že prostě se ty záznamy předávají. A předávají se proč? Aby si na tom někdo dělal face recognition. Já to nespochybňuju, věřím, že to dělají ty chlapci všichni, a jim říkám bezpečáci, já myslím to dobře, jako v dobrých věcech a pro moje dobro. Ale úplně chci teda odmítnout, nebo to slovo všimne, já si myslím, že by mělo být jedním taky závěrem, že veškeré informace o tom, jak se s těmi daty pracují, jako v obecnosti, nemůžou nikdy být utajovanou informací. Nemůže se někdo tvářit na pražském magistrátu, a není to míněno příliš teď, cíleně, že jako se nesmí mluvit o tom, že ty data se tam někde předávají. Prostě o tom se naopak musí mluvit, jestli mě rozumíte. A chci říct si tohleto. Prosím, překonejme představu, že ti, kteří jsou, řekněme, teď zatím v tom druhém zákopu, nerozumí vaší práci. Oni tomu fakt často velmi dobře rozumí, mají proto velké pochopení, vcítění. Znáte moji jako historii, když já jsem byl jediný, kdo, když se dělal policejní zákon, chodil na útvary se ptát, jak se to jako dělá. Že jo, a zabývám se tím dlouhou dobu. Čili to v tomhle to opustme tyto nesprávné jakoby postoje argumenty. Za druhý bych doporučoval opustit představu, že dosavadní regulace a zákony jsou v zásadě dostatečný. Ne, tady podepisuju, co říkala paní Patinová, ten paragraf 89 a nebo 62 policejního zákona smí pořizovat záznamy audiovizuální. To je výsměch ústavní situaci pro tyto typy zásahů. Jo, to prostě vůbec, to je úplně, podle mě v rakouský nejvyšší soud by to zrušil úplně. To by nenašel k tomu vůbec možnost, když se podíváme na to, co dělá rakouský soud třeba s úsekovým měřením. Jo, to prostě, to vůbec takhle nejde. Jo. A na závěr, já chci tady říci, že to není žádný útok proti policejní práci. Můj silný názor je, a pan Bačkovský se na mě možná bude trochu zlobit, že za prvé, policisti, tak jak to znám, mají v sobě ten feeling pro tu jako citlivost, správnost, ty věci nepřehnat. To někdy to třeba přeletí, nebo jak, jo, máme tady nějaký nástroje, jo, ale že já to tam cítím hodně. A za druhý, že to, že česká policie se jí daří, ale může to být nejenom její prací, že Česká republika je 10. Podle mého názoru důvodem je trochu jinde, než to, jak vy si, pane Mačkovský, myslíte, že umožňujete ty nástroje. Jako jo. Já si to myslím spíš, že to je na těch lidech, na těch plukovnicích, podplukovnicích, poručících, nadstrážmistrech, jo, že tam nějak prostě to umějí. Tak to je všecko, co jsem chtěl říct, a myslím si, že takhle by se dal potočit ten diskurs, a jestli paní Kocmanová zahájila tuto diskuzi, tak já bych doporučoval nejdřív pracovat na tomhle tom, abychom mohli začít ty věci dělat věcně, protože tyhle diskuze hrozně sklouzají do kazuistik, do neférové argumentace, záměny celku za detaily. To já tady, když člověk zná Schopenhauerovu eristickou dialektiku, jak padá ze židle furt, jak jsou to neférové argumentace, ale nechtěně třeba, nechtěně, ono to k tomu svádí. Abychom se dostali prostě do věcného řešení a začali si to kreslit jako konkrétně podrobně, abyste rozuměli, co mám na mysli, pořád prostě mě to zajímá, kdy
ten třeba pražský kamerový systém, když se tam má spustit tracking, tak kdy začal trestní řád? Musel tam být povolení soudce, státního zástupce, anebo jenom někdo sedí nad joystickem a jak to jako je? Jo? Tam to někde začíná, ale je tam spousta dalších věcí. Omlouvám se, musím utíkat, hrozně by mě to dál zajímalo, ale musím taky běžet. Tak já děkuji a pak byl na řadě pan Gondek a paní Matochová, tak ještě poprosím vás dva. Tak já to budu mít jenom rychlý a budu trošku na pana Baťkovského. Ve Francii chtěli zakázat železnici, protože nějaký fyzik spočítal, že při rychlosti 30 km/h se z vagónu vytlačí vzduch. TGV je dneska nejrychlejší evropský vlak, takže jako neměl bych strach o to, že se nějak zastaví vývoj jako v Evropě v tomhle tom ohledu. Nicméně nějaký plošný zákaz na biometriku, jako na rozpoznávání obličeje, je nesmysl. Debata zatím se tady vede jenom vlastně, dá se říct, v té oblasti policie a nějakého veřejného sektoru, jako nového prostoru. Ale třeba padlo tady o té prevenci v nemocnici, jako jestli člověk jako tam jde někoho zabít. Tam potom nemusíme sledovat biometru toho člověka, ale ta inteligence by měla rozpoznat, že ten člověk drží zbraň. To, kdo to je, mě vlastně v tu chvíli vlastně vůbec nezajímá, že jako potřebuji vidět jenom, že ten člověk drží zbraň. Vlastně ten nějaký zákaz má význam v tom soukromém sektoru s nějakýma určitýma možnostma autentifikace. Vůbec tady nepadla nějaká možnost jako regulovat výrobce, dodavatele, že potřebujeme se zaměřit na to, nejenom co ta kamera může snímat, ale jak bude ukládat data, jestli ukládá místně nebo nějaký čínský cloud. Jo, jaký data vůbec posílá ven mimo Evropskou unii. Hrozně moc levných kamer je dneska nutno ovládat nějakou aplikací v mobilu a vyžaduje si daleko víc jako povolení, než je k tomu vůbec potřeba. Jo. Jak dlouho se ty data ukládají? Už jsme tady mluvili o nějakých termínech, že pražský systém teda 2 roky se předává. Jo. Dost často má jako ty výrobci nějakou obhajobu, že jsou GDPR ready, protože k tomu nějaký právník k tomu vystavil nějaký posvěcení k tomu, že ta kamera nespracovává osobní údaje, jo, což vůbec vlastně v reálu tak není, jo. Když se to vezme do důsledku. Jo. A tady na tohle to je potřeba jako dovíst tu regulaci a vůbec vlastně o tomhle tady nemluvil, přitom to je ta pointa toho, to je nějaká ta technika, jo, k tomu. A že vlastně ten dozor nad těma systémama by neměla být nějak čistě jenom nějaká politická funkce, ale nějaká odborná, jo, kdo tomu bude rozumět, nejenom po té stránce, co se týká osobních údajů, ale i po té technické. Jo. A vlastně budou souviset potom finance, že jo, protože toho člověka musíme zaplatit. No. Asi všechno. Děkuju a poprosím paní Matochovou. Dobré dopoledne, ale už asi odpoledne. Já bych chtěla spíš říct několik obecných abstraktních připomínek k tématu. Jmenuji se Soňa Matochová, pracuji na Úřadu pro ochranu osobních údajů a jsem analytik. Chtěla bych říct, že Ústav státu a práva dlouhodobě pracoval na projektu biometriky, je to takový ten základní výzkum a chtěla bych, aby tady zaznělo, pokud je to možné, obecně rizika biometrie, která jsou známa a jsou značná. Biometrické údaje nikdy nejsou z povahy věci zcela přesné. Existuje tam určité kolem 5%, ale i více riziko nepřesnosti. Biometrika může způsobovat potenciální diskriminační důsledky, má negativní vliv na soukromí a osobní údaje, lidé mají pocit, že jsou sledováni. Je to velmi významný jev z důvodu, kterého bylo i přijato obecné nařízení, kdy vlastně tenhle pocit prostě by neměl být obecně rozšířený. Je možnost vytváření profilů, zhromažďuje se větší počet údajů, než je nezbytně nutné. Jsou zde rizika zhromažďování v centrálních databázích, které mohou být překopirovány, hacknuty a mnohdy nahrazuje vlastně mechanické nějaké zabezpečení nebo zabezpečení jiného druhu. Z povahy věci tedy vyplývá, a to právě ten sbor pro ochranu osobních údajů, dříve skupina VP29, už od roku 2003 reflektuje, že ta biometrika by skutečně měla být využívána tam, kde to je nezbytné.
a kde je to opodstatněné. Je skutečností, že v České republice je obecně nadužívání všech sledovacích prostředků, obrovské kamer, biometriky, jsou používány tyto nástroje i tam, kde to není nezbytné. Nemluvě o tom, že nejsou dodržovány zásady, které velmi rozumně stanoví obecné nařízení o ochraně osobních údajů. Tady se dostáváme k tomu problému obecného nařízení, který spočívá v tom, že pracuje s principy, které se musí aplikovat, a to, pokud vlastně je pouze ta pozitivistická právní úprava, tak ta mnohdy neumí ani promítnout vlastně, to se týká naší legislativy, těch nedostatků je mnoho, neumí promítnout ty principy do té právní úpravy. Ale nedostatků je tedy mnoho. Abych byla pokud možno objektivní, tak existuje hodnocení Evropského parlamentu, Evropské komise, případně EDPB, a toho, jak je vlastně uplatňováno obecné nařízení po dvou letech účinnosti. Závěr je ten, že ta legislativa je nastavena dobře, ale selhává vlastně implementace, aplikace těchto principů. Obecné nařízení je chápáno stále formálně. A to, co vlastně se tak nějak prezentuje jako ta informační povinnost nebo to posouzení vlivu, není to provedeno do dostatečné hloubky a důslednosti. A tyhle všechny nedostatky potom vlastně nějakým způsobem zabraňují, aby byly dostatečné záruky, aby vlastně byla přijata ta všechna opatření. Veřejná moc, státní správa by měla vlastně používat best practices, ne se úplně a skutečně naplnit ty principy, co nejdůsledněji je to možné. To je skutečností, že zákon o policii a ty věci, které byly zmiňovány, jsou kusé a nedostatečné. Pokud bychom to srovnali s německou právní úpravou, tak ta potom tam nastavuje velice přesně ty jednotlivá kritéria. Osobní údaje velmi často není uvedeno, jak dlouho mohou být shromažďovány, nejsou likvidovány, přistupuje se k tomu tak, že je to jako nějaké obecné vlastnictví a nebere se v úvahu, jak moc se to vlastně dotýká toho člověka, lidské bytosti a jak velký problém v současnosti to je. Ty řešení vlastně v právní úpravě máme. Žádoucí je, aby pro přípravu těch nových aktů, které jsou na úrovni Evropského parlamentu, a tak se to děje, většinou se tam jako zakotvuje, že není vyloučena ten mechanismus ochrany osobních údajů, který je v tom obecném nařízení. To je ale velká práce, protože se to musí na tu danou oblast toho práva důsledně aplikovat. A moje zkušenost je tedy taková na úřadu, že abyste opravdu něco do důsledku pojal a pochopil, tak velmi často to skutečně vyžaduje nějaký delší projekt oblasti. Vy musíte znát tu danou oblast velmi dobře toho práva a musíte ještě do toho promítat ty principy. Takže to, na co narážíme, nejsou jenom ty dva tábory proti sobě, ale je to celková jako hluboká knowledge té oblasti, která je nutná, pakliže se má splnit to základní, o co je, a to je vlastně ta ochrana základních práv. Tomhle odkazuju na paní doktorku Patinovou, která dobře na tady tyhle věci odkázala. No. A já bych měla správně položit otázku, ale to asi nemůžu položit konkrétně, ale obecně. Jestli teda ten člověk, ta lidská bytost se svou důstojností v tomhle světě technologií jakoby obstojí. A domnívám se, že samo od sebe to určitě nebude, že k tomu je třeba velké úsilí a velmi vítám a považuji to za zahání nějaké diskuze. Děkuji. Tak já děkuji a poprosím paní poslankyni Kocmanovou. Jo, já moc děkuji za ten váš poslední příspěvek, protože řekla jste spoustu věcí, na které já jsem ještě na závěr chtěla poukázat, a ta poslední otázka byla tak správně filozofická, že si myslím, že bychom to tím klidně mohli uzavřít a odejít s tím domů, abychom se nad tím všichni zamysleli. V každém případě jsem ráda i, že jste zmínila na závěr tu chybovost a ta rizika, protože já si myslím, že krom teda těch, dejme tomu, diskriminačních a rasových rizik, je tady právě ta neznalost, která je vlastně potenciálně největším rizikem pro nás všechny. Nemyslím tím obecně společnost,
protože si dokážu představit, že z hlediska nějaké opravdu lidské pohodlnosti bychom si chtěli nebo mohli chtít zavést plošné biometrické sledování, protože když to hodně zlehčím, tak kamery na parkovišti, které nám snímají SPZky, jsou pro nás taky jako velice pohodlnou věcí, ale už třeba nedomýšlíme vždycky to, že tam zanecháváme za námi tu digitální stopu, a to jsou věci, o kterých se prostě potřebujeme bavit. A já si myslím, že dneska tady padlo teda mnoho podnětů, ať už se to týká těch konkrétních legislativních opatření, ať se to týká i té evropské legislativy, která k nám teda dřív nebo později doputuje. A proto jsem vlastně i ráda, že jsme to na půdě sněmovny začali probírat i trošku v předstihu. Tak si zároveň myslím, že nám ty 3,5 hodiny úplně nestačily na to probrat všechno do důsledků. A proto to dneska beru jako takové zahájení diskuze. Vím, že jsme se tady, nebo tady hodněkrát padlo i to, že bychom se měli bavit i o tom soukromém sektoru. Já s tím souhlasím. Nemyslím si, že to je jenom věc policie a celní správy. Myslím si, že bychom se o tom měli prostě bavit ve větší komplexnosti, tak jak se to týká prostě celé společnosti. Nicméně to dneska beru tady jako nějaké zahájení diskuze a budu moc ráda, když tam budeme pokračovat a když najdeme nějaký ten střed mezi bezpečností a mezi ochranou osobních údajů. Za mě to je vše, já se omlouvám, budu muset taky odejít, nicméně tuhle místnost ještě máme pronajatou na nějaký čas, takže pokud byste v diskuzi chtěli pokračovat, tak můžete využít a dát si ještě kávu a pokračovat v rozhovorech tady. Moc krát děkuju za účast. Tak já bych poděkoval, čas nám tedy vypršel za naši organizaci Juridicum Remedium. Neměli jsme ambici, abychom tady odcházeli a věděli, jaké paragrafy, co tam do nich máme dopsat, takže ani neočekával jsem, že něco takového naplníme. Nicméně myslím, že má velkou hodnotu to, že se tady sešli lidé s různými pohledy na tu věc, mnoho takových diskuzí, myslím, zde zatím k tomu tématu nebylo a bereme to skutečně jako takovou vykopávací diskuzi a doufám, že v ní bude pokračovat a jsem velmi rád, že jsem tady cítil takovou otevřenost ze všech stran nějakým způsobem vnímat názory ostatních lidí a dobrou vůli vyřešit ten problém nějakým způsobem, který bude prospěšný pro společnost. Takže ještě jednou děkuji a pokud byste chtěli třeba sledovat, co my Juridicum Remedium děláme a ještě to neděláte, tak máme internetové stránky digitalnisvobody.cz, kde se třeba lze přihlásit i k odběru našeho newsletteru a sledovat, co třeba děláme právě v oblasti rozpoznávání tváří a využívání biometriky. Takže ještě jednou díky, že jste přišli a budu se těšit na shledanou a můžeme zde pokračovat ještě neformálně. Díky moc.